Tak příjemné odpoledne, dámy a pánové, moje jméno je Dan Merta a já jsem předseda zapsaného spolku Tady není developerovo. Jak mě psal pan asistent od pana radního, že bychom se měli nějak změnit ten název, že už je dneska nějaká dohoda v Praze a že všichni chceme, aby Praha byla krásná, tak já jsem říkal, takhle jsme se nazvali někdy před 8 lety a zatím není důvod to měnit, ale není to o tom, že tady není developerovo, by bylo proti developerům, ale jde o to vlastně hledat nějaký konsenzus a spolupráci, aby ta Praha byla zajímavá jak pro odborníky, tak samozřejmě pro ty, kteří tady bydlí. Já jsem pozval toho člověka, který se tomu věnuje. Teď mě dneska říká Adam, no už musí přijít ještě ti další mladší, protože nemůžeme být pořád my na těch barikádách, takže jsem pozval Adama Gebriana, který by tuhle debatu, já jsem to nazval Nové centrum Žižkova. Je to takové, jakoby, řeknou nadnesené, ale je to velký areál, který bude mít možná, nebo sem přijde 20 tisíc obyvatel a myslím, že je důležité o tom diskutovat. Takže teď to už předávám Adamovi. Děkuju. Tak já se pokusím být stručný. Moje role je nějak vás provést tím večerem. Máme tady poměrně dost diskutujících a vystupujících. Máme to rozděleno tak, že uvidíte na začátek několik prezentací. První od Petra Hlaváčka, náměstka primátora, který ho tady máme, takže ten má tu čestnou roli vlastně začít. Je to ta nevděčná role, ale očekáváme, že tím to dostane celkový rámec. Potom uvidíme tři prezentace jednotlivých developerských projektů a potom pozvu všechny vystupující na pódium, aby jsme o těch věcech vzájemně mohli diskutovat. Probíhá z toho záznam, takže prostě kdykoliv si to můžete pustit následovně, nebo to můžete poslat jako odkaz řadě svých kolegů známých, kteří se sem dneska nedostali. Prosím, nechme aspoň takovou první hodinu tomu, že uvidíme prezentace a diskuze mezi panelisty a potom samozřejmě, pokud budete chtít, můžete do toho vstoupit, ale opravdu je jich docela dost, tak my jim dejme na začátku nějaký prostor. Pusme se do toho, Petře, je to tvoje. A ty mikrofon máš, že jo? Já se hned na úvod omlouvám, jsem to Danovi hlásil, protože musím na další program, tak mám jenom půl hodiny, ale zkusím to rychle, aby mohly být nějaký dotazy na mě. Já si možná půjčím tvůj delší lano. Jenom zkusím referovat o tom, co vlastně s kolegama z Prahy 3, s Tomášem Mikiskou, v Matějem Žaloutkem a i starostou Jirkou Ptáčkem vlastně děláme teď a co si myslíme, že jako patří k naší práci, tak jenom krátká rekapitulace, takhle nějak to vypadalo v roce 89, jestli můžu, Dane, poprosit další obrázek. Teď vlastně směřujeme tady. Na začátku v roce 2002 byl ukončený provoz toho nádraží a proběhlo spoustu jednotlivých věcí, které vesměs znáte, ale teď směřujeme k změně územního plánu a k nějaké dohodnuté územní studii, změně číslo 2600 a co vlastně považujeme za důležité, že kromě těch tý urbanistický práce, která je nezbytná, je předpokladem té dohody, že musí být ještě vlastně nějaká vzájemná dohoda mezi investory a městem. To, že je tam tak jak je to v mnoha územích v Praze, zaklet možná jako komplikace v tom, že ten stát se zbavuje těch pozemků poměrně brzo v době, která nebyla připravená na zpracování těch urbanistických podkladů a ty investoři v té složité situaci vlastně nejsou schopní krájet to území, ať jsou to Bubny nebo Žižkov, a že to je podle mě hlavní důvod, proč se to vlastně nedaří rozumně, proč se tam nedaří rozumně stavět, to už bych nechal jako nějakou historickou etapu, která se stala a kterou nemůžeme vrátit, ale ona o to víc komplikuje samosprávě tu situaci v té dohodě. Tak jestli můžu, proto je tam ten otazník, možná když tam Dan ještě vyběhne, tak u té hlavní budovy probíhá celkem úspěšný jednání o Národním filmovém archivu v té čelní budově,
o vlastně developerském projektu toho jižního křídla nádraží a naopak městského projektu toho severního křídla s tím, že je dohoda, která v tomto obrázku ještě není, že ta tramvaj projíždí ne tím nádražím a na severní hraně toho objektu a dál se napojuje do takzvané Jarovské třídy, která je jednou z důležitých investicí pro to, aby to území se mohlo celý zaplnit. Jestli můžu dál, tady jsou nějaké vztahy, pořád ještě vidíte dráhy, myslím, že se to i proměňuje, hlavní město Prahu a soukromé vlastníky. Můžeme dál. My jsme, tohle je rozpracovaná studie, která dozná mírné změny, hlavně v otázce té tramvaje. Debatuje se charakter těch parkových ploch a určitě bude na základě toho jednání, který s Prahou 3 a investory vedeme, upravená. A předposlední obrázek, jestli můžu poprosit. My jsme vlastně takovou, jak se udělali takový sektorový plán bitvy, už jich máme víc, máme v Bubnech a v okolí, v tom meandru. Máme tady Žižkov, který teď vlastně v debatě další se rozšiřuje na Olšanskou, kde bychom rádi to území i do té diskuze zapojili formou například soutěže a definovali i tu Olšanskou jako součást toho problému. A tohle jsou záměry nad rámec ještě té podkladové územní studie pro to, aby jsme mohli nějak férově vypočítat zátěž toho území. Máme to z HPP přepočítaný na počet bytů. Z toho odhadujeme počty žáků a počty míst v základních školách, ve školkách a jednáme s těmi jednotlivými investory o kontribuci tak, aby jsme mohli vlastně ty veřejné prostory a ty školy postavit. Naopak navrhujeme pro ty školy jeden městský pozemek, to je tady ten fialový, jak je tam to 4501, jako jedna verze, potom je ještě druhá, ale tato je z mého pohledu lepší. A potom významnou část toho severního křídla nádraží. A v tuhle chvíli v rámci těch jednání se jeví, že je trošku snažší možná začít stavět tu školu mimo ten areál toho nádraží, protože očekávám, že to bude poměrně složitý proces, zvlášť třeba ve vztahu k památkové péči. Čili tohle je jakýsi plán bitvy. Máme za sebou, Tomáš, asi třetí jednání. Vy máte ještě spoustu podrobnějších samostatně, ale takový ty kontrolní máme třikrát za sebou a věříme, že z toho bude nějaká vzájemně konsenzuální férová dohoda o tom, jak se v tom území investuje veřejný prostor a veřejná vybavenost. A myslím, že tam je ještě jeden a ten je důležitý. Ještě ho trošku dopracujeme a ten malinko platí na všechny pražské brownfieldy a je důležitý proto, zkusím to v blízké době nějak i víc jako prezentovat, aby jsme si uvědomili, že my v tom plánování máme vlastně hrozně statické myšlení. A tohle je jeden z možných předpokladů, jak bude probíhat výstavba v tom území, jak se bude naplňovat. A je tam počet dokončených bytů, počet bytů kumulativně, to je to oranžové, a počet obyvatel kumulativně. A teď samozřejmě můžeme vést debatu, jestli jsme to podcenili, přecenili, nebo jak to bude ve skutečnosti probíhat. A určitě ten materiál budeme společně s investory upravovat. Ale když vezmeme celé to území, které je větší než to území té podkladové studie, tak předpoklad, že v roce 2030 tam bude zhruba 6480 obyvatel, to je jeden z realistických odhadů. Jo, jestli to bude 5000 nebo 8000, to prostě nevíme. Ale takhle to v Praze v čase a prostoru probíhá. Jo.
A myslím, že to je docela důležité si uvědomit, když se vezmete, jak vlastně dneska máme trošku jiný pohled třeba na tu dokumentaci a jak stavět, než před 10 lety, tak ta pravděpodobnost, že to bude posunuté a že se budou muset hledat třeba nové paradigmata a jako nový přístup, je dost na snadě. Čili žádný z těch podkladů není navždy a není definitivní. Tak to je jenom za mě takové sdělení a informace o tom, co s kolegy z Prahy 3 děláme. Jo, děkuju. Petře, jenom jednoduchou otázku. Já v posledních několika měsících a možná i letech, kdykoliv vidím prezentace nějakého nového projektu, tak registruji strach místních nebo existujících obyvatel především ze dvou hlavních důvodů. Ze zhoršení dopravní situace a z nedostatečné občanské vybavenosti ze strany města, jako který prostě oni vlastně mu nevěří, že je schopno v tom nutném čase se o to postarat takovým způsobem, aby se jejich životní standard tou novou výstavbou výrazně nezhoršil. No, no. Tak a myslím, že to je jako opravdu jedna z velkých obav a to je jeden z důvodů, proč lidi tyhle ty věci hodně zajímají. Můžeš specificky k tomuhle? No, já tomu rozumím, protože taky ta Praha je tak jako postavená, že má jako významný postavení těch městských částí, proto jsme poměrně brzo s kolegy z Prahy 3 seděli, tohle jsme si řekli, že to je téma, doprava a vybavenost. Bohužel nemám ještě to ke každému tomu sektorovému plánu bitvy. Chceme doplnit vlastně ty realizace těch dopravních staveb v čase, to mě tady chybí, teď už si uvědomu, v každé té části, jak je to důležitý, třeba i v Letňanech, dneska je to takový atraktivní téma, ale i v Letňanech se jednou bude stavět, asi ne tak, jak si o tom přemýšlí politici, ale a tam vlastně je to úplně to samé. Tady máme městský okruh, ten jsme sice teď prezentovali, podle mě ve velmi jako kvalitní, ve velmi kvalitním standardu, musí se překlopit do Úverka, a tady má na tohle území jednoznačný dopad, protože na to navazuje ta Jarovská třída, což je vlastně jedna z významných dopravních staveb pro to, aby jednou to mohlo být skutečně zastavěný celý. Jo? A k tomu vedeme vážnou debatu o metru. A co se týče té vybavenosti, tak to je to, co provádíme společně a má nejvíc na hrbu Tomáš Mikiska s Matějem, aby vlastně dohodli ty jednotlivé kontribuce a ten veřejný prostor a ta vybavenost se tam skutečně postavila. Jo. A popravdě řečeno, v té společnosti nemáme úplně moc nástrojů. Naopak můžu popsat, co všechno je jakoby proti nám. Jo. A proč třeba jsem vděčný, že to městská část jako provádí, protože kdybych to prováděl já, tak jsem prostě úplně v jednoznačné podjatosti. Jo? A vlastně každá ta dohoda nemá nějakou jako čistou legislativní oporu. Jo? A když se to nedomluví, tak ta vybavenost nebude a ta nespokojenost vlastně poroste. Čili jenom, že se to musí odpracovat a zatím teda kolegové investoři, kteří tady sedí, zatím nějakým způsobem kooperují a vnímají to jako social responsibility, jako přiměřeně. Ještě jednu otázku k tobě, možná, že někteří z publika to neví. Ty jsi dlouholetě působil jako architekt a následně jako ředitel IPRu a ve své současné roli jsi rok, zhruba necelý rok. A zkus se na ten rok vlastně podívat a právě ve vztahu k tomu, k té schopnosti města něco zvládat k danému času a k danému termínu jako z pohledu člověka, který je teďka vevnitř a zažívá to takhle. No, já to nechci úplně jako v prvoplánově kritizovat, že se cítím součástí toho města a jsem na to jako i hrdej, jo. Ale společně v týmu to definujeme tu koordinaci vlastně jako největší problém. Teď zvu všechny na obnovenou ozvučnou desku, která bude někdy v listopadu, teď nevím přesně, kde jsme si právě vybrali ten Holešovický meandr,
Nakreslili jsme tam všechny ty záměry, podobně jako tady na tom Žižkově. Řekli jsme si, že to naše paradigma není jako jestli stavět nebo nestavět, ale jak stavět, to se učím jako polopolitik používat ty jednoduchý termíny, a že jde o nějakou kvalitu a vyšší stupeň dohody. A vlastně jsme zjistili na workshopu, že jenom městské firmy se jako mají obrovský problémy se vzájemně koordinovat. Jo? A je to velká práce, vidím takovou vizi, mluvím o městském developerovi, tady není developerovo, jo, čili městský developer, a jako někdo, kdo jde ještě dál, to, co teď děláme trošku na koleně s pánama, kdo jde dál nad rámec těch dokumentací, které jsou jako samozřejmým podkladem pro to jednání, ale nestačí, protože vlastně nemáme žádný legislativní nástroj, aby se ty věci potom naplnily sami a musíme je dohodnout. Čili někdo, kdo pomáhá to území koordinovat, krájet v nějakou aspoň přiměřeně spravedlivou distribuci toho bohatství, který se vrací do toho území. Mohl bych dlouho vyprávět, co je všechno proti tomu, jo, například odvod DPH, který se nevrací do toho území, diskutovaná daň z nemovit, jako vlastně toho bohatství, který se vytvoří v tom území, tak se do něj vrací strašně málo. Jo. A mizí v jakýchsi nějakých abstraktních státních kasách a různě se to přerozděluje. A je to vlastně hrozně nefér, jo, pro to město, protože to město potřebuje ty prostředky na to, aby to území jako operovalo, spravovalo a podobně. Jo. Ty musíš odejít. Možná jsem neodpověděl, ale... Na tohle, jo. Ty musíš odejít, takže nebudeš tady na tu další část té diskuze, ještě ti čeká nějaká práce, ale jestli můžeš, tak jestli chceš položit nějakou otázku, ke který by se měli vztáhnout ostatní prezentující a vystupující, jo. Případně nějaký téma, který bys rád, aby dneska v té druhé půlce zaznělo, tak to prosím teďka udělej. Jo, jo. No, mě by teda od kolegů investorů a od městské části jako zajímalo odpověď, jestli sdílej v to nadšení, že to dohodnem. Jo. A protože samozřejmě, když to nedohodnem, tak to bude takový, jak to teď je, jo. Čili jako stejný, jo. Čili jako nemůžem, než to jenom vylepšit. Jo. A ještě možná chci říct, že pan kolega Chabr, který se stará o to nádraží, tak si myslím, vidím tam taky takový jako posun v tom, že si myslím, že nebo věřím tomu, že dojdeme jako k realistickým projektům. Nejvíc realistický je teda ten Národní filmový archiv. Věřím tomu, že kolegové ze Sekira Group vymyslí jako konsenzuálně vlastně tu část, která bude víc jako v jejich gesci, až v, že město se pochlapí v té severní části. Věřím v moudrost odborníků z památkové péče, že najdou vlastně tu míru pro jako záchranu toho objektu a jeho nový využití a že z toho bude v poměrně jako historicky srozumitelné době jedno z center Prahy, který, když se nám podaří tu soutěž a upgrade ty Olšanský, tak by vlastně skvěle doplňovalo ten takový jako Žižkovský Václavák, bylo by to takový národní muzeum toho Václaváku, tý Olšanský, a mohli bychom tam dát třeba nějakou koňskou sochu. No. Dobře, děkuju. Na mě... Jo, určitě, já jako nevidím z vás skoro vůbec nic, ale vidím, že vy ještě chcete zareagovat, tak to udělejme takhle, než Petr odejde, ještě chvíli máme, že? Dotáhnu vám ten kabel.
Dobrý večer, já jsem Tomáš Mikeska. Já bych chtěl poděkovat především Petrovi Hlaváčkovi za tu práci, za to, co jsme udělali během letních měsíců. My jsme se i dvakrát týdně scházeli a vymýšleli jsme postup, jaký zvolit pro to, abychom dosáhli pokroku v té změně 26.00, abychom si dali dohromady všechna data, která víme o nákladové nádraží a okolí. Já myslím, že na tom se dělalo hodně práce a já věřím, že společně to, jakým způsobem dotáhneme, že budeme tak úspěšně pokračovat, jak jsme, o to, jak jsme pokračili v tom, v těch letních měsících. Mě možná ještě zajímalo, jestli víš něco o té Olšanské, jestli bys nám mohl k té Olšanské jo, jo, jo. něco říct, to by mě jako zajímalo, že my v podstatě k tomu nemáme ty informace. No. My jsme jenom v nějaký téměř debatě pomalu na chodbě s Matějem před půl rokem si řekli, že bychom tu věc měli nějak definovat. Já jsem to řekl Ondrovi Boháčovi, jestli by nepřipravil nějaký podklady, asi bychom rádi na to udělali nějakou soutěž a vlastně nekreslit ten urbanismus jako ty domy, ale jako by to prázdno a z toho potom definovat jako by ty domy. Jo? Protože já jsem se třeba úspěšně neúčastnil té debaty o těch věžích, protože mě to přišlo vlastně jako irelevantní. Jo, ale rád se budu účastnit té debaty o tom prázdnu a o tom, co vlastně může definovat nějaké jako hmoty. A to, že to území je území jako k recyklaci, jo, že jsme v období, kdy domy z 60. let je nutno jako rozumně a kultivovaně přestavovat podle samozřejmě kvality toho té materie, jo, to si myslím, že je zřejmé. A že ta věc má jako velmi periferní charakter a přitom má dimenze toho Václaváku a může to být jako významný veřejný prostor komplementární k tomu nádraží, to je vlastně taky zřejmé. Jo, a že tam je spoustu chyb a podobně, to tak taky je, jo, ale je to pro, myslím, Prahu 3 velmi perspektivní a doplňuje to ty atraktivní struktury toho 19. století. Tak a ještě k tomu si myslím, že bez toho je to nádraží vlastně ochuzený. Jo, že to je, že to, ta paralela s tím Václavákem a s tím muzeem, že není úplně jako ustřelená. Jo, že to... Já ještě využiju poslední možnost, jestli se chcete něco teďka zeptat na městského primátora, tak teď máte tu poslední možnost, protože za moment odchází hnedka za váma, vidím vás. Já jsem Luchybová, dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat. Jo. Dobrý? Já bych se chtěla zeptat. 30 let Praha plánuje, Praha věří, ale pořád z magistrátu nezazněl ani dneska žádný termín, kdy zmizí parkoviště a kdy se začne konečně teda nákladové nádraží měnit. Pořád se jenom posouvají termíny. Jo. No, ono vlastně dost často nic jiného jako nezbyde, jo. Ta změna, když jako to takhle jako odpracujeme, tak dřív než na konci roku 2020 nebude. Jo. Asi kolegové z Central Groupu, ty mají, to je to číslo 6, ty mají výjimku ze stavební uzávěry a předpokládám, že o tom bude mluvit někdo jiný. Tam došlo k změně toho vlastníka a k pozitivní změně z, vlastně z velkého obchodního centra a nabydlení s víc jako městským charakterem a s obchodama v přízemí. Tak tam pravděpodobně začne ta výstavba poměrně brzo. Myslím, že taky to jednání s Prahou 3 je ve velmi jako v konečné fázi. A u té hlavní budovy, jestli se nepletu, nejspíš o tom bude mluvit v Leo Žandrle, tak mu to nech, tak to nechám na něm. Asi bude mluvit o těch pracech projekčních na tom nádraží. Takže abych mu nebral to téma, jo. A můj odhad je u toho Národního filmového archivu, že by mohlo začít fungovat, nebo ta stavba být zahájena taky ke konci třeba příštího roku, protože to je relativně jakoby snadný, ale určitě bude trvat zhruba rok. Ale bude to jeden z prvních impulzů a tak, jak jsem ukazoval na tom grafu,
ta věc bude trvat 20 let, než se celá postaví. Jo. To je dobrá i špatná zpráva najednou. Jo. Dobrá v tom, že my třeba kdybychom předali další reprezentaci jako úrko na ten městský okruh, za který jsem připravený bojovat, že mně přijde, že je moc hezký nebo jako skvěle udělaný, tak to bude obrovský úspěch. Jo. Čili za 3 roky, kdybychom měli úrko a v další reprezentaci předali úrko a stavební povolení stavba, tak dejme tomu, že by Honza Kasel říkal, že to bude v roce 31, až mu bude 80, jestli se nepletu. A vlastně naplnění celého toho území je vlastně možný až v okamžiku, kdy to bude fungovat. Teď mluvím o naplnění celého toho území. Jo, myslím si, že se tam má stavět postupně, ale ty dopravní stavby musí jít nějak společně. Jo. Čili to, že to je v nějakém časovém sledu, je dobře. Můžu se jenom teda ještě zeptat, celých těch 20 let tam budou mezi tím jako rušit ty lidi, ty kamiony, autobusy a ty nákladňáky? No ne, to je naopak, jako si myslím, že ty jsou nejvíc v té první fázi, že to zmizí relativně brzo. Jo, to je ta první etapa, na které je ta výjimka z té stavební uzávěry. Tam očekávám vlastně dokončení té první etapy v horizontu 3 let. Jo. A ta stavba, myslím, že začne velmi brzo. Možná kolegové, zase aby jim nebral téma, to budou kolegové z Prahy 3 asi vědět i víc. V horizontu 3 let by mělo být na severní části už postaveno tedy. No, v té první etapě, kde je ta výjimka z té stavební uzávěry. Děkuju. No. Matěj asi upřesní, ne? Děkuju, k tomu se ještě asi dostaneme. No. Petře, díky. Já moc děkuju za čas a příště budu díl. Děkuju. Tak a já poprosím Leoše Andrleho, protože myslím, že se tím zabývá nejdíl z té sestavy, kterou tady dneska uvidíme prezentovat, takže prezentace Sekyra Group. Dobrý večer. Já se jmenuji Leoš Andrle, reprezentuju tady společnost Sekyra Group. To, že jsem dostal takhle v úvodu slovo, mě samozřejmě těší. Asi je to díky tomu, že z těch vystupujících, účinkujících, skutečně jsme u toho projektu téměř nejdýl, myslím, že jenom pan architekt Sedlák dělal ještě a pracoval na těch urbanistických studiích před námi. Já jsem se vlastně dovolil toho tématu, toho času nějak dotknout v té prezentaci, která je skutečně jenom berlička pro ta slova. Tak jestli mi tam dáte ten první slide. Jo, je to skvělý. Tak teď šipku dolů. Tak, to je jenom, to samozřejmě známe, to je to, co je na tom vlastně pěkný, i když teda to měřítko je obrovský, takže ono je to pěkný, ale na druhé straně je to velká výzva. A jestli můžeme dál, to jsou ty vnitřní ocelové konstrukce. My jsme se tomu území začali věnovat v roce 2005, kdy České dráhy vypsali tender na developera jižní části území. V té době už na severní části území pracovala společnost Discovery, která tam připravovala onen zmíněný projekt obchodního centra, nebo ono to nebylo jenom obchodní centrum, ale ono to bylo obchodní centrum doplněné ještě asi 30 000 metry administrativy a nějakými byty. A to rozdělení toho území, tady to vlastně trochu vidíte tu budovu toho nákladového nádraží, to Učko,
který tuším, že to delší křídlo je nějaký 420, to kratší křídlo je asi 370 metrů, takže to srovnání s tím Václavákem, myslím si, je docela jako přesný, nejenom na stranu tý Olšanský, ale vlastně i ten vnitřní dvůr toho nádraží, který samozřejmě má jako velký potenciál, tak ten je vlastně velký jako Václavský náměstí od Koně až k Jindřišský, jenom pro tu dimenzi. A vidíte, že my jsme teda připravili nějakou soutěžní studii, na bázi, který vlastně jsme spočítali ekonomiku toho projektu, dali nějakou nabídku Českým dráhám, tu soutěž jsme vyhráli a od té doby se tomu území věnujeme. To bylo vlastně v roce 2006, kdy jsme podepisovali někde na konci roku, myslím, smlouvu teda s Českými dráhami na koupi těch pozemků. Já jsem tuhle studii vytáhl vlastně ze šuplíku ze dvou důvodů. Jeden z těch důvodů je to, že je z ní zřejmý, že my jsme nebyli ti, kdo vlastně prosazovali zbourání nákladového nádraží. My jsme naopak do těch jednání, asi mi to pak potvrdí tady pan architekt Sedlák, až dorazí, který taky bude vystupovat. My jsme do nich vlastně šli s tím, že to nádraží chceme zachovat. Nicméně tehdy existovalo poměrně černobílé zadání ze strany městské části Praha 3, a tehdy vlastně v územně plánovacích podkladech zanesený jarovský spojky jako poměrně velkokapacitní komunikace, která měla doplnit Černokosteleckou a Koněvovu. Takže měla pobrat nějakých třeba 25 tisíc aut denně. Tak my vlastně pak jsme se toho svého plánu museli vzdát a vlastně přeprojektovat to právě podle té dopravní infrastruktury, která pro to území je vlastně určující už jako od té doby. Vlastně dneska se k tomu trochu vracíme, že víme, že část zástavby toho území je podmíněna právě dobudováním, napojením té komunikace na okruh. Pak někdy v roce 2008 to byla věc, která byla nějak jako publikovaná, taky si myslím trochu mediálně. Ještě možná teda druhá věc, co jsem chtěl, druhý důvod, proč jsem vyndal teda tu studii z roku 2006, je proto, že když se na ní podíváte, tak ona je téměř jako vejce vejci, výjima toho, že dneska tam jako máme nějak jako ještě zakomponovanou zelenou plochu, tak je téměř jako vejce vejci podobná tomu finálnímu územnímu plánu, který se vlastně od té studii, která se dneska bude schvalovat jako podkladová studie pro změnu územního plánu, akorát jsme o 13 let později. Pak proběhlo vlastně celá řada nějakých ověřovacích studií, jedna z nich byla i to, jestli tam nemá vzniknout víc modernistické město, jestli to nemají být víc solitární hmoty, třeba i vyšší, i když teda zase vidíte s nějakým jako čitelnějším půdorysem věci, které jako pak k tomu byla poměrně rozsáhlá studie od ADNS, jakýchsi jako vlastně konceptů výškových staveb v Praze, to vlastně nikdy nebylo ani zpracováno víc než na úrovni studie, ale bylo to poměrně hodně medializováno, tomu projektu to asi taky trochu ublížilo, pak jestli půjdeme dál. Stále teda ještě rok 2008, to je vlastně ta podoba, teď už vidíte, že bez nádraží, která mezi tím 2006 a 2008 vznikla jako podklad na základě jako konzultací s městem a s městskou částí jako podklad pro změnu územního plánu. Zase vidíte výjima toho, kdybyste si tam teda proložili to nádraží, mimochodem ta studie existovala ve dvou variantách, a to vlastně i s tím nádražím, i bez něj, a zpracovala se vždycky jako dvouvariantně, tak nicméně pak bylo rozhodnutý, že tahle studie bude podkladem pro tu změnu územního plánu. Tam ještě vidíte ten západovýchodní park, který je ale severojižní park, který ale na té jižní straně vlastně naráží na vlastně benzínovou pumpu a zeď hřbitovu a tak, takže on vlastně takhle působí jenom v územním plánu, ale fakticky jako propojený není. Dneska se akcentuje ta východozápadní směr zeleně. 2012 začala ta diskuze, nebo probíhala diskuze o památkové ochraně budovy, zase studie od ADNS, která inspirována nějak Lingotem navrhovala, aby ta budova se nějak doplňovala o poměrně jako jinaký hmoty, který se výrazně jako odliší od toho, od té vlastně podnože, zase nějaká jenom spíš perlička. A jestli půjdeme dál, tak to už je to, kde jsme vlastně teď.
To znamená nějaký projednávaný návrh a nějaká úprava toho návrhu po projednání, protože tam asi panuje shoda, že tam vidíte, že rozdíl je vlastně jenom poloha té zeleně, že ta zeleň by měla právě navazovat na tu pak stopu té vlastně komunikace ve stopě vlastně současného kolejiště, a tohle by to mělo teda umožnit, pakliže se ještě k tomu doplní ta zmiňovaná dohoda investorů, její součástí i nějaká studie s regulačními prvky, která třeba právě zadefinuje přesnou polohu té zeleně a nějakou regulaci těch domovních bloků. Tak to jenom za mě k tomu urbanismu. Ještě teda mi trochu další téma. Můj předřečník napověděl, a to je vlastně ten současný stav budovy vlastního nákladového nádraží. Tak my jsme v komunikaci s městem a s ministerstvem kultury, které tady teda nezaznělo, ale má v tom také výraznou roli o tom, že, a myslím, že to krystalizuje k tomu, aby severní část toho nádraží, aby vlastně se tam objevily veřejné funkce, vlastně mnohdy příspěvkové organizace ministerstva kultury a školství. To znamená, tam jenom 6 sekcí, z toho 4 by měla být teda základní škola, a ty zbývající 2, tak diskutují se jako různé varianty těch jako potenciálních uživatelů. Je řádově 20, tak asi nebudu zmiňovat nikoho konkrétně, ale ať už je to jakákoliv instituce, tak vždycky to je instituce založená na tom, stejně jako nakonec ten Národní filmový archiv do čelní budovy, tak je založená na tom, že je tam nějaká část kancelářská nebo vědecká, a pak je tam nějaká část, která má přesah do toho veřejného prostoru, do toho vnitřního dvora, což třeba u toho Národního filmového archivu jsou nějaká kina, ale u těch ostatních institucí jsou to třeba, nevím, malé galerie, depozitáře, nebo já nevím, koncertní sálek a podobně. V té části jižní, v tom vlastně delším křídle, která by měla fungovat komerčně, tak zase my tam koukáme na věci, jako je nějaký coworking, kdy si myslíme, že ten koncept, nebo ten vlastně, že ten coworking funguje výborně právě v těch brownfieldových budovách, mnohdy to jsou jako oceněné realizace. Koukáme tam na nějaké soukromé školství, to bychom považovali také za úspěch, a vlastně dneska už ta ekonomika soukromých škol to umožňuje, těch poptávek je několik na různé stupně, od mateřské školy až vlastně po střední školství. A pak věci typu studentského bydlení a tak podobně, a zase s nějakým aktivním partnerem, kdy předpokládám, že v té naší části půjde zejména o nějakou nabídku prostě placených jako služeb, obchodů, tak to je přibližně asi to, co bychom rádi. Chtěli bychom, aby to nově vzniklé náměstí, aby skutečně mělo ambici stát se nějakým jako středobodem. Teď předtím, než jsme vyšli do tohle sálu, tak jsme diskutovali, že Praha 3 vlastně nemá centrum, tak trochu osupluje náměstí Jiřího z Poděbrad, ale to už vlastně je Praha 2, jestli se nepletu. A možná ne, tak je to asi, nevím, ale každopádně, jak je to na hraně, asi není, asi je to až přes ulici, ale je to na samé hraně, tak myslím si, že vytvořit centrum s takovou koncentrací třeba veřejných funkcí, že by mohlo mít, a ještě pak, že teda ministerstvo kultury skutečně jakože na té věci kooperuje, tak bude podporovat i své příspěvkové organizace, aby se toho účastnili, tak si myslím, že by z toho kulturního hlediska ten prostor, ten vlastně jako parter toho náměstí, takže by mohl mít vlastně celopražský význam, nejenom ten význam pro Prahu 3, ale že by skutečně mohl mít celopražský význam i díky vlastně té dimenzi toho prostoru a právě té návaznosti na ty další, jako ještě projekty, třeba i Polšanské dále by se jí podařilo revitalizovat. Tak to asi za mě, samozřejmě, jestli jsou nějaké dotazy, tak jsem k dispozici. Ode mě jenom jedna stručná teďka, a potom se ještě asi dostaneme k dalším na konci. Když jste zmínil, že na tom v podstatě pracujete od roku 2005, co to pro vás vlastně jako firmu znamená a jakým způsobem se to projeví třeba do těch následujících fází a do toho, co tam hodláte udělat, protože vlastně nějaký čas to je, že jo, který se tomu věnujete.
Tak samozřejmě ta ekonomika toho projektu se v čase mění a skutečně někdy je to jako veselější obrázek, někdy je to méně veselý obrázek, ale pořád to dává, řekl bych, ekonomický smysl. My se nechystáme na žádnou revoluci, my máme, myslím si, poměrně čitelný čistopis, což je, či rukopis, což je vlastně jako hodně čitelné tradiční město. Našli jsme si nějakou formu, kterou uplatňujeme na Smíchově. Vlastně dospěli jsme k tomu nějakou formu architektonických soutěží, z kterých ve finále, až jsme hledali podobu jednotlivých domů, tak jsme spíš našli nějakou metodiku. Snažíme se prostě o klasické domovní bloky, snažíme se, byť jsou to jako moderní domy s prostě dobrou statikou, akustikou, podzemními parkingy, jsou to efektivní stavby, tak se snažíme udržet identitu jednotlivých vlastně jakoby činžovních domů. Ono to tak úplně není, protože ten dům tím, že je spojený s terénem, s těmi ostatními, tak vlastně je to opravdu jako sekce většího bytového domu, ale prostě tou architekturou, samostatným vchodem, tak se snažíme tomu dát identitu jiným architektem, tím, že k tomu přizýváme více architektů do každého toho domovního bloku, tak se tomu snažíme dát nějakou jako identitu, aby se tam lidé, řekněme, cítili dobře a vnímali jako ten svůj domov spíš ten vchod, než ten blok. Jo. Já pokud vím, tak v tomhle jo, v podstatě i náš severní soused, aniž bych, že mají asi vlastní prezentaci, ale tak se vlastně snaží o podobný dojem, aby jsme tam nebudovali nějaké monobloky. Předpokládám, že ta regulace nám nastaví určitá kritéria co do jako výšek a co do struktury těch bloků. Ty kapacity jsou dané už územním plánem a my to v zásadě vítáme, nebráníme se tomu. Jinak samozřejmě, když se tomu věnujete tak dlouho, tak v nějaké míře je to frustrující, v nějaké to je obohacující. Jo, i na tomhle projektu, třeba konkrétně Žižkova, tak prostě postupem toho času a těch diskuzí, tak jsme jako potkali spoustu zajímavých lidí, získali spoustu inspirace, i ten náš vlastní názor se nějak vyvíjí. Tam, kde já třeba vidím problém toho, jak nám to územní plánování moc jako v čase nejenom územní plánování, ale vlastně ani ty následné procesy územního rozhodování a územního řízení a stavebního řízení, tak je problém, že mnohdy ty projekty, které dáváme na trh, tak už neodráží potřebu toho trhu, třeba co do skladby těch bytů a tak podobně. Jo. Prostě projekty, které dáváme na trh teď, tak jsme navrhli před 5-6 lety, dneska bychom tu skladbu dělali vlastně jinak. No, tak doufáme, že tohle se nějak v blízké budoucnosti jako změní a třeba musím říct, že z hlediska toho územního plánování, že tady zazníval ten dotaz, proč zrovna teď bychom si mysleli, že po těch 15 letech, že dospějeme konci, když jsme vlastně tomu konci byli blízko, nebo relativně blízko už před těmi 3 lety, 5 lety, 7 lety nebo 10 lety, jak jsem vám ukazoval, tak ta studie je vlastně jako téměř úplně stejná, kdyby česká legislativa umožnila, tady stavební zákon, kdyby umožňoval prostě výmout z toho část území a jako otevřít výstavbě alespoň třeba tu část, která jo, u nás možná tam, tak teď už tam není ten plán, ale když se podíváte na to území, které je mezi ulicí u Nákladového nádraží a tou vlastní historickou budovou, tak to je poměrně jako už úzký pruh území, který má velmi jako limitovaný množství jako urbáně stvárnit. Jo. Můžeme se bavit o tom, jestli tam budou 3 domovní bloky nebo 4 na tu dílku jakoby té budovy, ale asi jako panuje dlouhodobě urbanistická shoda, že tam nemá být nějaký jako modernistický stvárnění. To už se narodilo někdy mezi těmi lety 2006 až 2009, takže na tom, že to má být nějaká bloková struktura, je shoda vlastně, já nevím, 11 let a legislativně jsme se nepohnuli nikam, ale tak na druhé straně to území je komplikované, je to velmi cenný území v blízkosti centra města a to je nějaká věc, která není vlastně jenom Žižkovu, na Smíchově nám změna územního plánu trvala 10 let, když to je od počátku, do doby, kdy snad teď teda poprvé kopneme do země, tak v podstatě, že teď vlastně se projednávají stavební povolení, tak je to nějakých 15 let.
na Rohanském ostrově, kde vlastně ani nebyla změna územního plánu, tak je to nějakých 9 let, už dneska 8 nebo 9, tak nějak jsme v tom rezignovaní. Díky a já poprosím Petra Poličku z Penty o další prezentace. Posouváte to vy, jo? Dobrý den, moje jméno je Petr Palička, já jsem šéfem Penta Real Estate a bych vám tady teďka chtěl říct pár informací k takovému asi nejmenší části vlastně nádraží Žižkov a jeho plánované přeměně, jak se na to v této chvíli díváme. My jsme na rozdíl tady od společnosti Sekera Group vlastně asi nejmladší účastník té výstavby na nádraží Žižkov. My jsme vlastně teprve velmi nedávno přistoupili ke společnosti tvořené Českými dráhami a společností Sudop a vlastně dohodli jsme se na společném postupu v takovém vlastně, jak jsem řekl, nejmenší v severní části toho nádraží, která má vlastně necelé 4 hektary a která na rozdíl od té zbývající plochy toho nádraží má tu vlastnost, že je mírně vyvýšená oproti té ploše, která jinak vlastně téměř ideálně rovná, jakož tak nádraží bývají. Tak my jsme o nějaké 2 metry, myslím, nebo kolik to tak může být, možná trošku víc vyvýšení. To území je dnes, jak vidíte, zastavěno různými výrobně skladovacími budovami různých vlastníků. Pozemky patří Českým dráhám, nicméně většina toho území už je dneska skonzolidována. My jsme se rozhodli, když jsme vlastně uvažovali, jak k tomu území přistoupit, tak jsme se vlastně rozhodli, že protože to považujeme za velmi významnou část, významný projekt a významné území, že si to zaslouží, abychom se na to podívali v trošku, řekněme, širším kontextu, abychom se na to nedívali jenom my, jak by to území se dalo řešit, ale aby se na to dívali i, řekněme, lidé trošku vlastně nezatížení tím pohledem, který tady možná máme my tím, že už o tom to tak vzdáleně třeba sledujeme, dlouho jsme ovlivněni tím, co se tam dělo v minulosti. A rozhodli jsme se, že vypíšeme mezinárodní architektonickou soutěž, vlastně podle pravidel plně plnou architektonickou soutěž. Asi mnozí víte, že to není věc, která by se dělala úplně často, protože ono s tím občas souvisí, nebo může souvisí s tím drobné, řekněme, potíže, které někdy ty architektonické soutěže podle pravidel architektonické komory přinášejí. Nicméně jsme se rozhodli, že to podstoupíme a vlastně vypsali jsme soutěž, na kterou se celkem přihlásilo vlastně 160 studií, a což bylo poměrně hodně, až nás to překvapilo, jak velký záběr, jak velký dopad vlastně měla ta naše výzva. A řada jmen přihlášených do té soutěže bylo vlastně, byly poměrně známá, nebo i méně známá jména vlastně z celé Evropy, možná dokonce i mimo Evropu, to si teďka neuvědomuju. A vlastně v prvním kole té soutěže, tam dobře řekněme, že to jsou ta jména, tam ten další slide tedy, na tom vidíte komisi, která byla stanovená tedy předem. Ta komise je opět vlastně mezinárodní, jsou tam samozřejmě zástupci jednak nás jako investorů, jednak nicméně zástupci města, zástupci městské části, zástupci architektů a to tak, že vlastně je tam i několik zahraničních účastníků. Snažili jsme skutečně co nějaký nejobjektivnější pohled na tu problematiku a na ty soutěžní návrhy. V prvním kole, nebo do prvního kola se nám vlastně přihlásilo, protože ten postup je takový, že nejprve se ty ateliéry přihlásí, že by se rádi zúčastnili.
a pošlou nějaké vzorky svých prací a tak dále a tak dále. Potom jsou tady vyzváni do toho prvního kola a tam jsme vlastně dostali 44 návrhů do toho prvního kola, které se dali, řekněme, rozdělit ten přístup těch architektů do několika skupin. Samozřejmě řada těch nápadů se tam tak trošku opakovala. Nicméně po poměrně náročné práci té komise jsme vybrali 5 návrhů do druhého kola a vyzvali jsme ty ateliéry k tomu, aby ty svoje návrhy rozpracovali do větší podrobnosti, tak aby je bylo možno skutečně podrobně posoudit, s tím, že k našemu překvapení některé ty návrhy byly poměrně značně ještě upraveny toho druhého kola. Těch 5 ateliérů, vlastně, které postupy druhého kola vidíte tady, jednalo se tedy jednak o české architekty, jednak o mezinárodní architekty, kteří, nebo to někteří si brali nějaké, řekněme, české partnery, jako k příkladu vidíte na tom druhém holandští architekti, kteří si vzali české partnery, pak tam byl slovenský ateliér, byl tam rakouský ateliér kombinovaný se slovenským ateliérem a potom jako poslední je slovenský ateliér. Takže to zastoupení bylo skutečně mezinárodní, i když v té mezinárodní konkurenci uspěl jeden český ateliér. A opět po vlastně poměrně podrobném jednak studiu všech těch návrhů jednotlivými účastníky toho té komise, tak tedy potom po společném jednání té komise, kde jsme vlastně probírali řady hledisek ty jednotlivé návrhy, tak jsme vybrali jako vítězný návrh holandské kanceláře Bentham Crowell, já nevím, jestli to čtu dobře, já to vždycky zapomenu, ale tuším, že se takhle jmenují, kombinovaný s českým architektem, s českou kanceláří RA 15. A ten návrh nám připadal, že má vlastně mnoho zajímavého. V neposlední řadě, není to nejdůležitější, ale v neposlední řadě se nám líbilo, že se vlastně ten koncept, který ty architekti zvolili, poměrně výrazně odlišuje od vlastně jiné výstavby, která tam v okolí probíhala a probíhá a probíhat ještě nějakou dobu bude. Že je tedy jiný, což je samozřejmě dobře, když jaksi město je pestré a není všude všechno stejné. Takže to bylo jedno zajímavé hledisko, ale samozřejmě nikoli rozhodující. Velmi výrazným prvkem tohoto návrhu, který nás zaujal, je velké množství zeleně. Velké množství zeleně, a to ne nějaké zeleně, která by byla bezúčelně rozseta okolo domů, tak aby tam sice zeleň byla, ale vlastně k ničemu by nemohla sloužit. Ale nám se na tom velmi líbilo poměrně velká zeleň vlastně v centru toho návrhu a vlastně té zeleně je tam tolik, že je možno ji velmi efektivně využívat pro rekreační potřeby těch obyvatel, nejen těch obyvatel, ta bude samozřejmě přístupná všem obyvatelům nebo všem lidem. A současně vlastně je jaková, řekl bych, komorní, takže vlastně je chráněná těmi domy a přitom přístupná. V té zelení je umístěno celá řada sportovišť, odpočinkových míst, klidových částí, míst, kde je možno se setkávat, je tam plánováno s vodním prvkem, samozřejmě se stromy, takže skutečně nám to připadá, že uprostřed toho bydlení vznikne velmi, velmi pěkný prostor, veřejný prostor pro široké využití. Potom samozřejmě se nám líbilo, že ten koncept, který ti architekti navrhli, je velmi flexibilní, je vlastně takový, řekněme, vypadá to jako buňky ty jednotlivé byty a je vlastně velmi, velmi tvárný, dá se s ním pracovat. Je samozřejmé, že toto je soutěžní návrh a každý soutěžní návrh se vždycky vyvíjí v průběhu projektování, takže je možné, nebo je vysoce pravděpodobné, že ten návrh se bude vyvíjet i v dalších stupních projektové dokumentace, ale nicméně toto je vlastně záměr, který se nám líbil. Líbí se nám městské měřítko, líbí se mi, že vlastně vytváří takový uzavřený blok domů, je vlastně přizpůsoben velmi tomu terénu, to stávající
staveniště, nebo řekněme, ten site není úplně jednoduchý, vidíte, je to takový trojúhelníkový tvar. Jsou tam vlastně právě ty bloky, jak jsem řekl, není to nějaké měřítko, které by nezapadalo do toho místa, tak. A vlastně je velmi jasně tam odděleno, co je vně a co je uvnitř, a přitom to uvnitř je vlastně každému přístupné. Takže to bylo vlastně, řekl bych, ty rozhodující kritéria, proč jsme se nakonec rozhodli, a rozhodli jsme se naprosto jako vlastně 11-0 bylo vlastně hlasování té komise, jestli si dobře pamatuji, že zvítězil vlastně u všech hodnotitelů. Tak to nějak by mělo v budoucnu vlastně vypadat to prostředí v tom vnitrobloku. My máme, takovou zásadu, snažíme se dodržovat, zatím se nám to daří, že naše projekty, říkáme, vypadají líp ve skutečnosti než na vizualizacích. Tak věříme, že zachováme tuto zásadu i v tomto případě, a že tedy se nám podaří dotáhnout ten projekt přes všechny ty legislativní potíže v takovéto podobě. Takže ještě nakonec bych vás rád seznámil s těmi dalšími finalisty. A toto je vlastně druhé místo slovinského architekta Peroviče. Ten nás trošku překvapil do toho druhého kola, že vlastně udělal ty objekty, je zakulatil, což musím říct, že není úplně jednoduché z uživatelského hlediska a z hlediska investora. A ten návrh byl nepochybně kvalitní, i když třeba podle mého názoru poměrně hodně intenzivně vlastně využité to území. Takže to je druhý návrh. Třetí návrh byl tedy český ateliér A69, který byl velmi kvalitní, líbil se nám, tak jako většina ostatních návrhů vlastně používal odclonění od Malešické ulice, hlukové odclonění, i když ne tak důsledně, jako to využívali některé jiné návrhy. Určitě by bylo možnost s tím pracovat. Čtvrté, páté místo Mikulaj Mikulajová. Opět odslonění od Malešické ulice. Ten pozemek má samozřejmě výhodu, že Malešická ulice je na severní straně, to znamená, je možno vlastně na jižní stranu jakoby otevřít ten projekt a nedělat tam nějaké hlukové bariéry. A toto je vlastně poslední návrh z těch finalistů, i když ty poslední dva návrhy se vlastně skončily na čtvrtém, pátém místě, a opět vlastně je to bodové domy v zelení. Ale jak vidíte, všechny tyto návrhy na tom druhém až pátém místě vlastně nemají tak velký ten vnitřní prostor té zeleně a pro to rekreační a sociální využití. To se nám vlastně líbilo nejvíc na tom prvním návrhu a to věříme, že bude velká kvalita tady toho projektu. Děkuju. Petře, jedna otázka taky na vás. Tady. Vy jste slyšel tu prezentaci Petra Hlaváčka na začátku, tak já bych vás jenom chtěl slyšet to okomentovat z vašeho pohledu, vlastně jak probíhá případně prostě vaše spolupráce s městem a jak vypadá ta snaha se domluvit. Tak já jsem říkal, my jsme v tom procesu poměrně noví, takže nemáme jako konkrétně s tímto projektem nějaké dlouholeté zkušenosti. Ale musím říct, že ta počáteční jednání, kterých bylo zatím za naší účasti několik, nevím kolik, ať už s městskou částí a nebo s radnicí, respektive s kanceláří Petra Hlaváčka, byla velmi dobrá a věřím, že budou i pokračovat. Vlastně probíhá tam nějaká identifikace potřeb městské části a města a následně vlastně diskutujeme, řekněme, rozdělení, distribuci, uspokojení těch potřeb. My jsme tomu otevření, my jednoznačně chápeme, že městská čtvrť tohoto rozměru, a teď nemyslíme náš projekt, ale obecně musí samozřejmě pokrývat veškeré potřeby města, není prostě možné jezdit za něčím někam jinam. Takže tam musí být všechno a musí to být tak rozděleno a tak umístěno, aby to prostě lidem vyhovovalo, protože teprve potom ten projekt má tu kvalitu, to sebelepší byt, když bude někde
v pustině a prohlíky musíte vzít autem, prostě není bytem. Že? Takže skutečně si myslím, že to je i pro nás vlastně nová zkušenost, že ten projekt je od počátku řešen komplexně a ve spolupráci a vlastně se všemi zúčastněnými, a to považujeme za velmi pozitivní a věřím, že to taky pozitivně skončí. Díky. Tak a já poprosím Dušana Konovského, generálního ředitele Central Groupu, ať dokončí tu sérii těch prezentací. Dobrý a potom den. Už budeme všichni. Dobrý den, dámy a pánové. Na pódium. Já jsem zcela záměrně bez prezentace dneska, protože ty naše projekty, ať se týká vlastně severní části nákladové nádraží Žižkov, vlastně parková čtvrť, kterou připravujeme s panem architektem Cíglerem a dalšími 9 ateliéry, celkem 21 konceptů na nějakých 14 hektarech, bylo mnohokrát prezentováno, je notoricky známé. Veškeré naše věci, vlastně kdykoliv koupíme pozemek, tak naše první kroky jdou na městskou část, kdy diskutujeme potřeby městské části, jejich představy o tom území, jdeme na další úřady, instituce a samozřejmě naše vlastně práce na tom projektu začínáme poté, kdy s lidmi v místě, to znamená s místní reprezentací, dosažena nějaká dohoda. Tak jsme pracovali jak v severní části nákladové nádrží Žižkov, vlastně v parkové čtvrti, která je nastartována, která se úspěšně rozvíjí. Stejně tak jsme postupovali i vlastně v areálu Telekomu, který jsme před 3 lety koupili od PPF, takže i tam naše první kroky šly za městskou částí, aby si městská část řekla svoje představy a vydiskutovali, uzavřeli jsme smlouvu jak k parkové čtvrti, tak k Telekomu. Situace, která je samozřejmě trošku složitá tady, je to, že za poslední 3 roky, co se věnuje například Telekomu, se tady vystřídaly 3 politické reprezentace, každá s úplně jiným přístupem k tomu řešení, takže my samozřejmě budeme dál jednat, dál budeme prezentovat, dál budeme hledat cestu. Konec konců moje poslední veřejná prezentace byla včera na zastupitelstvu městské části, kde bylo zase domluveno ještě další veřejné prezentace, diskuze, hledání cesty, kdy ovšem ta situace samozřejmě není úplně jednoduchá, protože development je dlouhodobý proces, musíte pracovat s nějakým dlouhodobým předpoklady a zkrátka ta situace je politicky složitější, ale v každém případě máme velký zájem, vnímáme velký potenciál Žižkova jako skvělé místo k životu, k bydlení. Chceme, aby oba 2 ty naše projekty dopadly skvělým způsobem, takže pojďme diskutovat, jak ty projekty upravit tak, aby odpovídaly představám městské části. To místo má už ten potenciál, to, že to jsou zastavené území, že to brownfield, nebo že to zastavená, intenzivně zastavená plocha, která je 400 metrů od stanice metra. A kde vlastně mají vznikat jiné, kde vlastně mají vznikat nové byty, než vlastně docházkové vzdálenosti na metru a na místě stávajících brownfieldů. Když už říkám o tom, že se ptáme na představy městské části, tak vždycky samozřejmě pracujeme a řešíme otázky požadavků na veřejný prostor, řešíme požadavky na občanskou vybavenost. Kdo možná trochu sleduje to naše vyjádření Central Group, tak my jsme jeden z mála developerů, možná jediný developer, který skutečně se velmi hlásí k tomu, a to konec konců byla včera i konference vlastně v Letňanech i za účasti ministryně Dostálové i pana architekta radního Hlaváčka, jasné pojmenování role státu, který musí více přispívat samosprávám, jasná definice role magistrátu, městské části, investora. Takže když ty role se vydefinují, tak my skutečně jsme připraveni přispívat na veřejnou vybavenost, na veřejnou infrastrukturu, ať věcným plněním, nebo finančně. Konec konců ty 2 smlouvy, které máme uzavřené a které jsou platné, s městskou částí, tak přinášejí městské části více než 100 milionů korun. Takže není to tak, že přijdeme, území vytěžíme a jdeme od toho pryč, ale hledáme cestu, aby to dopadlo dobře, jak komerčně, tak pro tu městskou část a zároveň si z toho městská část odnáší i výrazné finanční nebo věcné plnění. Ale jsem připravený samozřejmě na vaše otázky, aby se ta věc diskutovala a aby se hledala cesta. Díky.
Stejná otázka ještě jako byla na Petra Paličku, to znamená, vy jste taky slyšel tu prezentaci Petra Hlaváčka, můžete to popsat ze své strany, jak vlastně tyhle ty jednání už probíhají? My v tom území jsme 5 let ohledně nákladová nádrží Žižkov v severní části, kde jsme vlastně koupili ten pozemek s vydaným pravomocným územním rozhodnutím na velké obchodní centrum, stavebním povolením, na bytové domy, na hotel. A právě na základě požadavku městské části jsme totálně přepracovali, odlehčili jsme to. Ta doprava je tam zhruba na 60% toho, k čemu bylo vydané pravomocné územní a stavební povolení. Takže na tom pracujeme dál. A co se týká záležitosti Telekomu, tak tam skutečně ty zadávací podmínky byly definované ze stávajících hmot té stavby. A k tomu proběhl taky architektonický workshop, který se zúčastnilo 98 ateliérů se 30 zemí světa. Dobře, děkuju. Tak já poprosím všechny, co už vystupovali a zároveň všichni, kteří jsou napsaný na programu, že se dneska budou účastnit diskuze, ať se vydají na pódium. Doufám, že židlí je tam dost. Jo, vychází to. Ještě Petra Hlaváčka bude zastupovat Martin Gloda z jeho kanceláře. Má tam místo taky. Tak. Někteří z vás už mluvili, někteří ještě ne, tak to jenom dokončeme, ať mluví všichni. A já začnu dámami, tak poprosím Kateřinu Bečkovou, předsedkyni klubu za Starou Prahu, vlastně o asi reakci nejspíš na to, co viděla a slyšela, případně o nějaké doplnění vlastního názoru na celou věc. Tak já musím říct, že tady v tom sále k tomuto tématu nejsem poprvé, protože přibližně před 8 lety tady už bylo jedno velké klání ohledně nákladového nádraží. Bylo úplně zaplněný sál do posledního místečka, ale já musím říct, že to není škoda, nebo není špatně, že dneska je tu možná méně lidí, protože to znamená, že není třeba se tolik aktivizovat. A to je ta reakce vlastně na to, co jsem slyšela na začátku od pana radního nebo pana náměstka Hlaváčka, že vlastně dochází k jakémusi koordinování, ke schůzkám a tak dále, že prostě ta situace je mnohem méně vyhrocená, než byla třeba před těmi 8 lety, kdy vůbec se bojovalo o to, aby to nádraží se stalo památkou. A dneska to tady vnímáme jako, že to je samozřejmost, ale tehdy nebyla. Takže to je jenom takováhle reakce. Děkuju, poprosím Kateřinu Čechovou, urbanistku. Dobrý večer. Pro mě to bylo docela příjemným překvapením tady poslouchat pana náměstka Hlaváčka o tom, jakým způsobem vlastně iniciuje ta setkání, diskuze vlastně se všemi účastněnými. Mám vlastně i radost z toho, jakým způsobem část developerů jakoby přistupuje k tomu, že oslovuje architekty v těch architektonických soutěžích a tak a podobně. Myslím, že ten pozdech, který tady zazněl, že ta urbanistická situace, tak jak ji vidíme dnes, už existovala před 10 lety, že všechno mohlo být rychlejší. Myslím, že právě tahle část toho procesu, to projednávání těch podmínek mezi lidmi, návrhy, který prochází soutěží, že to je vlastně určitá novinka, určitý posun, který tady před těmi 10 lety nebyl. To bych ráda jakoby vyzvihla v tom procesu. Děkuju. Já poprosím Tomáše Mikesku, zástupce starosty Prahy 3, který už tady na Praze 3 ledasco zažil, takže myslím, že může šáhnout i trošku do historie. Já
Já bych chtěl jen říct k tomu, zase paní doktorka Bečková, my jsme skutečně bojujeme o to nádraží. Já jsem tam vystupoval před 8 lety tady jako ten aktivista, který bránil tu budovu nákladového nádraží před zbouráním. Jak v době, kdy já jsem byl starostou, někdy v těch 90. letech, tak ještě to nádraží fungovalo, tam jezdili vlaky a tam skutečně došlo překládání toho zboží. Takže v té době, jak jsem zastával funkci starosty, tak to nádraží nebylo tématem a stalo se tehdy, až já jsem odešel z té radnice a tehdy jsem zapojil do těch aktivistů a zachraňoval nákladové nádraží. A my jsme společně s partou lidí, kteří náhodou někteří byli některý byl minister, některý byl zase na místech primátora, podařilo se nám tu budovu zachránit v spolupráci tady s paní doktorkou Bečkovou a ministerstvem kultury. Takže asi k tomu. No, dneska jsem trošku v jiné pozici, mám trošku nevděčnou tady roli, i když si myslím, že to, co tady o tom už mluví pan náměstek Hlaváček, že on skutečně se stal po nástupu tou hybnou silou a vzal si to za úkol, jakým způsobem to nádraží ho zhýbat a že se mu to daří. Samozřejmě místama se zadrhneme, místama pokročíme dále, ale je to jeho záslužná činnost a já si myslím, že my tady na té radnici chceme v podstatě jen naším úkolem, aby se začalo stavět co nejdříve. Vítáme to, že Central Group tady v podstatě jakým způsobem bude žádat o změnu zemního rozhodnutí, pokud jsem informován a chtěl by co nejdříve stavět tu část té severní, jak o tom hovořili. Takže to nádraží jako v podstatě jakýsi způsobem, že se rozhýbe, je to věc, kterou my vítáme a chceme podpořit. Samozřejmě máme k určitým věcem výhrady a chceme to korigovat, ale asi největší problém bude s veřejnou vybaveností. Podle výpočtu IPRu je zapotřebí pro celé to území, kde vznikne v budoucnu asi 10 000 bytů a těch víc jak 20 000 obyvatel tam vytvořit, vybudovat dvě základní školy. Asi každá by měla mít 27 tříd a 4 mateřské školy, která by měla každá 6 tříd. V dnešních cenách odhad podle pana náměstka Hlaváčka je to asi 1,5 miliardy. Za tu cenu je asi nutno postavit tady tyto veřejné budovy. To se týká jenom toho školství, které je zapotřebí nákladové, takže nepočítáme další nějaké věci, které jsou veřejno vybaveno. Samozřejmě hlavní město počítá s tím, že tam vybuduje tramvaj, že tam podílí se na komunikaci a tak dále. Takže teď je největší problém v podstatě, jakým způsobem uchopit tu stavbu těch veřejných staveb, to znamená, jak je financovat. Domluvili jsme se na tom, že jakým způsobem hledat bude místa, kde ty stavby budou stát ty základní školy a my především budeme hledat způsob financování tady těch veřejných staveb. Já vím, že to je taková otázka, na kterou se těžko odpovídá, ale je to reálný, když se bavíme o takovýchhle číslech? S vašema zkušenostma prostě dlouholetýma. Bude to hodně těžký. Matěj Žaloudek, architekt a zároveň předseda výboru pro územní rozvoj městské části Praha 3, tak poprosím o to samé. O zhodnocení toho procesu zatím. Já jsem hrozně rád, že se ty schůzky dějou a i když si teda myslím, že jsme bušili na ty dveře na magistrátu, tak 5 měsíců, než se to začalo dít, ale jsem hrozně rád, že se to děje a myslím, že to můžu taky zatím hodnotit pozitivně, jako to zatím hodnotit ostatní, i když si myslím, že v tom procesu vždycky budu ještě trošku vždycky obezřetnější, rezervovanější a skeptičtější než je zbytek, protože si prostě myslím, že ta samospráva a veřejná správa tahá za kratší konec provazu v této zemi, když se tady těch věcí týká. A že je třeba si hlídat všechny ty dohody, na kterých se dohodneme a dávat je do smluv a tak dál. A to asi od mě kolegové developerové vědí, takže to není žádný překvapení. Pak si myslím, že jsou tam ty dvě velmi důležité témata, které už zmínil jako Tomáš a který říkal předtím Adam, kterých se lidi bojí nejčastěji. A já si celkem myslím, že tím, že tlačíme na tu veřejnou vybavenost co nejvíc a tematizujeme ji asi ze všech těch témat nejvíc, tak že se vlastně podaří dohodnout se, kde tam budou 2 školy, 4 školky a nějaký zdravotnický zařízení a jak to zafinancovat, že ve chvíli, kdy třeba ty peníze od developeru nebudou stačit, tak pomůže město nebo stát a myslím si, že tohle se asi domluvit podaří a už se trošku víc bojím v tom druhém pilíři a to je ta doprava, protože
no, trošku složitější disciplína. A navíc teda zejména, co se týče individuální automobilové dopravy, tak naše názory jsou i vlastně často různý, nebo ty přístupy k tomu jsou různý. A je tam celkem takový strašák ve skříni, který se jmenuje Metro D, o kterém vlastně my pořád ještě moc nevíme, jestli s ním můžeme počítat a jestli ho vlastně, jestli platí, že to území se dá obsloužit bez něj, což taky spoustu architektů říká. Takže já se trošku víc bojím té dopravy, co s ní bude. A ta devítka je prostě dneska přeplněná a lidi to vědějí a ptají se na nás, co s tím děláme. A potom si myslím, že tam ještě třetí pilíř, na který si lidi moc nestěžují, ale myslím si, že by to zodpovědní politici měli zohledňovat. A to je, že myslím, že většině lidí, kteří jsou to plánování, je jasný, že ty byty, které tam vzniknou, asi nebudou dostupné bydlení pro nižší střední třídu, což jsou lidi, kteří začínají být ohroženi na trhu s bydlením. A že samotný fakt, že se staví, ještě neznamená, že ta bytová krize se tím automaticky zlepší. A to se trošku bávám, že tam zatím vlastně na to nemáme odpovědi a že ta samotná výstavba k tomu nebude úplně dostačovat. A že je potřeba, aby tam vznikly třeba i nějaké obecní byty, nebo aby někde vznikly nějaké obecní byty a zatím k tomu úplně nemáme nástroje a budeme potřebovat pomoct. Dojedeme to za chviličku. Jenom dojedeme to kolečko, pamatujte si to a poprosím Jiřího Klokočku, nebo já vám to ještě tak připomenu. A Jiřího Klokočku, urbanistu, který dlouhodobě působil v Belgii a působí taky v České republice. Tak prosím. Dobrý den. Já právě jsem byl pozván Danem Mertou, abych tak trošičku byl takovým jakoby externím pozorovatelem věcí zvenku. A pokud něco řeknu, s čímž nebudete souhlasit, tak je to z části z mý neznalosti, protože já jsem 40 let už v jiné zemi a neznám všechny detaily. Ale já jsem se během těch přednášek vlastně několikrát hodně podivil. A já jsem si tady poznamenal, kdy jsem se divil. Tak poprvé jsem se divil u Petra Hlaváčka. To nebylo vůbec osobně pro něj, ale když mluvil o té Olšanské, jak říkal, že se máme, nebo že by bylo dobré zabývat se ne ani tak stavbami, ale právě tím prázdnem, tak jsem byl docela překvapen, že se tohle všechno děje v takovém detailním měřítku. Jak jsme tady už s panem kolegou na chodbě se bavili, když se podíváte na Vinohrady, tak třeba náměstí Míru, tam je kostel, tam je divadlo, tam je kulturní dům, tam je škola. Vlastně tam je taková jasnost toho, té centrality. To na Žižkově není. Žižkov má vlastně roztroušené centrum a já neříkám, že to je špatně, ale hlavní kostel je jinde, náměstí je jinde, radnice je jinde, kulturní infrastruktura, kromě Járy Cimrmana, tu myslím ani není. Prostě mně připadlo, jestli právě třeba ta Olšanská by nebyla díky své transformaci budoucí příležitostí zamyslet se vlastně nad funkcí centra na Žižkově, prostě podívat se na celou čtvrť a samozřejmě pak na celou čtvrť v rámci Prahy, než si určit, co kde přesně bude. Když se podíváte na tu zástavbu a tam nejsou ty čtyři hezké věže, vlastně to už je jiný plán, ty jsi tam dal, Dane, ale to je jedno. Tam vlastně dneska nic není. Jestli se nepletu, teda baráku je tam dost, ale je tam pošta, pak je tam konzervatoř, jestli se nepletu, pak nějaká administračka, naproti benzínová pumpa a policejní stanice, kde mě STB vyslýchalo, než jsem odešel. Čili já myslím, že tohleto území, a jak Petr správně říkal, to je vlastně takový Václavák, má daleko větší potenciál, než jenom vyplňovat ad hoc, kde je prostě ještě místo. Druhá věc, kdy jsem se překvapil, bylo, ale to je opravdu zase srovnání s cizinou. Já nechci dělat ani chytrýho, ani říkat, že to je něco dobře, něco špatně. Ale kdyby se toto stalo v Belgii, myslím, tak velká transformace, tak absolutně první věc, která se musí vyřešit, jsou podzemní a nadzemní infrastruktury. Asi by každýho obyvatele nebo investora překvapilo, kdyby podzemí nebyla voda, plyn, optický kabely, kanalizace, co já vím. Ale že prostě se nezabýváme dopravou, teda jako pozemní věcí, mě docela znepokojuje. Jestli znáte třeba tu čtvrť La Défense v Paříži,
tak tam se 5 let stavělo jenom na infrastruktuře. Metro, soukromá, teda chci říct, automobilová doprava, veřejná, než se postavil první barák. Tady se bojím, že 20 tisíc lidí, nevím ani, jaký je stupeň motorizace v Praze, bude taková zátěž, kde ta Želivského je vlastně dneska ráno už plná takhle, že to prostě ta okolní infrastruktura nevyřeší. A tam jsem byl taky trošku znepokojen, že se jakoby staví krásný projekty, ale že ten celek, bojím se, a pak si myslím, že jak urbanisti, tak politici nesmějí v budoucnosti říct, tohle jsme nevěděli, protože to vlastně víme ze zkušeností. A možná poslední, ale to jsem se ani tak nepřekvapil. Já myslím, že jakýkoliv zahuštění, a to je správný určitě v rámci Prahy, předpokládá o to pečlivější ochranu těch nezastavěných částí, té zeleně. A já vím, tady je parukářka, no Olšanské hřbitovy, to asi není moc jako veřejná zeleň, ale tak jsem se zamyslel, já osobně nevím, kolik psů je na 100 obyvatel Prahy, ale 20 tisíc lidí, to budou tisíce psů. A já už vím, jak dneska ty parky jsou se vší snahou těžko udržovatelný. Jenom v tomhle aspektu, nemluvím o jiných. Čili tam bych taky ještě jako si myslel, že by se měl dát velká pozornost těm věcem. Jsem to řekl trochu chaoticky, ale tak se omlouvám. Jasně. A poprosím Martina Klodu z kanceláře Petra Hlaváčka, ať to dokončí. Děkuju, dobrý večer. Já bych jenom připomněl to, co tady Petr Hlaváček ukazoval, že se bavíme o výhledu třeba na 10 let, to znamená, ty věci určitě nenastanou okamžitě, a na druhou stranu samozřejmě už dneska se tím musíme zabývat, to znamená, my vlastně tady v Česku trošku objevujeme to, co je v západní Evropě objevený, a to je způsob té koordinace a přípravy území. My nejsme prostě jako ve statické fázi, že se nakreslí územní plán nebo jeho změna, a tím je to vyřešeno, ten proces je kontinuální. Prostě je to od přípravy přes to územní plánování až po rozhodování v území a vlastně ten proces ani nikdy nekončí. To znamená, koukejme se na to v časovém sledu a v nějaké dynamice a neděsme se toho, že tady bude za rok 20 tisíc lidí. A samozřejmě to, co tady zaznělo, je relevantní. Já myslím, že k tomu musíme přistupovat jako, že to je vlastně důležité území, že to je velký městský projekt, což by možná mohla říct Katka Čechová, která se tím na fakultě, pokud vím, hodně zabývala, jakým způsobem vlastně město plánuje město v těch velkých rozvojových plochách. A v podstatě to je téma, o kterém se bavíme kontinuálně. Díky. A ještě Dušan Konovský chtěl reagovat už na tu poznámku, která se týkala toho obecního bydlení, jestli jsem to pochopil správně. Ne, to nebyla reakce na obecní bydlení, ať vzniká jakýkoliv bydlení, ať vzniká soukromé, ať vzniká družstevně, vzniká obecní, ať vůbec vznikají jakékoliv byty, protože no, zkrátka podle statistiky tady za 10 let bude o nějakých 150 tisíc lidí více. Za generaci to může být třeba 400-500 tisíc lidí více. Je to zkrátka celosvětový trend urbanizace a ať se to někomu líbí nebo nelíbí, tak ty lidé zkrátka, zejména z regionu, do té Prahy a samozřejmě přirozeným příruskem obyvatel a z ciziny prostě do Prahy přijdou. To jsou statistika za posledních 10 let, která je akorát prostě vynásobena. Takže určitě jsou velmi užitečné tady veřejné diskuze, ale a obecně Praha nebo i veřejnost, ty politici by měli hledat tu cestu, jak teda město rozšiřovat, protože ty lidé tady prostě budou, takže buď to se to město bude rozšiřovat do šířky, nebo se bude zahušťovat na některých místech, vhodných třeba půjde do výšky, nebo ty lidé přijdou a budou bydlet v tom prstenci kolem Prahy a tu Prahu budou stejně jakoby zahlcovat. Takže opět se vracím k tomu, jak o tom mluvím a snažím se poměrně dost často i veřejně k těm věcem se vyjadřovat, vymezení role státu, vymezení role magistrátu, městských částí, investorů. A já mohu říct, že investory, my se hlásíme k té
jestli mám říct, určité odpovědnosti za to. A dokonce já jsem konkretizoval naše nabídky příspěvku do Fondu veřejné infrastruktury, ale hlavně je potřeba vnímat to, že my plníme tu naši roli v celém tom procesu tady těch čtyřech, zejména tím, že stavíme stavby, plně je financujeme, včetně demolic, včetně dekontaminací. Dřív v 90. letech byly ještě dotační nějaké tituly na dekontaminace. Teďka pokud něco bouráme, zvlášť nějaký brownfield, například na Praze 9, nás jenom dekontaminace stojí 120 milionů korun, aby jsme na tom pozemku se mohli vzniknout jakoby ty nové stavby, protože jsou prostě zatížené. Ale kromě stavby, kromě toho plnění těch našich úloh podle určitých pravidel, a ty pravidla můžou být liberálnější, ty pravidla mohou být striktnější, ale pro boha pravidla jsou a platí dlouhodobě, protože nám už teďka trvá vyřízení stavebního povolení postupně, v těch čtvrtstoletí, co už jsme na trhu, tak se to za těch 10 let plíživým způsobem tak postupně zhoršuje ta situace, že už to teďka trvá 10 a často i více let. Ale chci říct, to kromě té vlastní výstavby na tom pozemku, kromě nesení všech nákladů a v tom bezprostředním okolí, tak my hlavně plníme tu naši úlohu tím, že platíme daně. A z těch daní je placený celý stát a celý ten systém. A jenom pro představu, za každý byt v průměru, u průměrné velikosti, na DPH a další daních se odvádí 1 000 000 korun. Takže u tisíce, zhruba zjednodušeně, u našich ročně 1000 prodaných bytů, my odvádíme 1 000 000 000 korun na daních. Tak jenom spíš ta moje reakce byla taková, skutečně říkat, tady ano, tady vzniknou nějaké požadavky na občanskou vybavenost, na infrastrukturu, ano, vzniknou, ale kdyby se měli všechno platit investoři, tak proč pro boha ty daně platíme a proč pro boha ten stát máme? A vracím se i k tomu, o čem jsem mluvil, a včera na konferenci jsem o tom mluvil, dneska jsem to tady zmiňoval, opravdu je potřeba, aby Praha využila svoji zákonodárnou iniciativu například i se Svazem města obcí. A skutečně intenzivně se jednalo s vládou, aby došlo k určitému definici, nové definici těch daní, aby v lokalitách, kde se staví, se z těch daňových, z těch daní vybraných, které stát vybírá, aby se výrazně více peněz vracelo městům a obcím a ty zase mohly investovat do občanské vybavenosti, do technické infrastruktury. Je typ staveb, který z principu nemůže dělat soukromý sektor, protože to nemůže v tom širším kontextu koordinovat a ekonomika by nefungovala. A jakmile se zasekne, že nebude fungovat ekonomika, soukromý sektor, tak časem přestane fungovat i systém státu, takže to je takový určitý kruh. Okay. Díky. Máme tu 3 reakce ještě, Leoš Andrle, Martin Kloda a Tomáš Mikeska a potom už vaše otázky, tak prosím. Já si dovolím teď už možná zareagovat na ta slova, která tu padla na předřečníky, jedna, která sám na sebe, já si myslím v té řeči nesprávně řekl, že Praha 3 nemá centrum, myslel jsem Žižkov a bylo to pregnantně upřesněno, tak díky za to. Druhá věc ohledně té diskuze. Věřte, že my jsme velcí zastánci architektonických soutěží a že i v minulosti, v tom roce 2003-2004, kdy jsme začínali s velkýma územíma, tak jsme dělali workshopy a vlastně nic snad nepamatuju, že bychom něco zadali z ruky, ale nebyly to ty soutěže podle pravidel komory, které děláme dneska. Ono to je i proto, že i ta metodika se vyvíjela a pro soukromí investory to mělo určitá rizika a ty názory se dneska hodně zblížily a myslím si, že i komora tomu šla hodně naproti. A vlastně myslím si, že zrovna dneska tady sedí jako zástupci 3 investorů, kteří reprezentují tu vlnu vlastně soutěží. Nechci říkat, že jsme jediní, ale myslím si, že v tom rozsahu jsme jediní. Jo? A ona totiž, ta diskuze, ne vždycky byla možná. Jo? Podívejme se na to tu optikou toho roku 2003-2004, kdy my jsme teda vlastně vsadili budoucnost firmy na to, že budeme dělat ty zástavby vnitroměstských brownfieldů. V té době územně plánovací politika vůbec nehovořila o tom, že by se mělo město zaušťovat dovnitř. Naopak, řekl bych, ta oficiální rétorika byla o rozpínání města do krajiny a teprve s panem primátorem Hudečkem a s vytvořením IPRu přišla změna.
A taky se podívejme na to, že to konkrétně teda nádraží se dvakrát za tu historii, kterou já pamatuju, stalo prostě předmětem poměrně zásadního politického boje, protože, jak já říkám, prostě v tom roce 2005-2006 bylo zcela jasné zadání tehdejších územně plánovacích institucí zbůrat nádraží, protáhnout ulici skrz a nikdo se developerů na názor neptal, veřejnosti se taky nikdo na názor neptal. A pro mě pak přišel v roce, já nevím, 9 let zpátky s poměrně s odbrojujícím argumentem tehdy nastupující Matěj Stropnický, který vlastně že to nádraží měl jako hlavní téma předvolební kampaň, kdy se poprvé jako zviditelnil. A já jsem s ním měl první nějaký diskuze a zase je to jeden z těch zajímavých lidí, který jsem zmiňoval, že jsem v tom procesu potkal, ale já mu tehdy říkal, to přece ale nemůžete po těch 5 letech nebo 6 letech, co my na tom pracujeme, že vlastně úplně zásadně redefinujete to zadání, vezmete ho zpátky, řekněte, tady to neplatí, anebo udělejte to, ale pak je potřeba si uvědomit, že to má nějaký konsekvence. Ta legrace nás stála řádově třeba 100 milionů korun na to, že jsme se vydali nějakým směrem, který to město legitimně černý na bílým nám dalo jako zadání. A on přišel teda s odzbrojícím argumentem, no proč by potom jako byly volby, kdyby jsme to nemohli změnit. A já vlastně chápu i ten jeho přístup, i ten svůj jako ekonomický, kdy třeba z toho biznisového pohledu jako jednatel firmy nebo předseda představenstva, tak jako vnímám, že kdybych já odešel z té firmy, tak prostě to, co já jsem udělal, tak ti moji kolegové, ti moji nástupci, tím budou jako vázání v té politice a v tom veřejném prostoru, to prostě jakoby tak není, ale tak to byla taková první jako pro mě v tom projektu jako překvapení, otočka, a pak druhá ta vlastně jako nedávno a zase díky tam vlastně velmi pomohla tenkrát strana zelených a tehdejší náměstkyně pro územní rozvoj paní Kolínská, když vlastně Praha 3 z mýho pohledu s úplně jako zástupnými nesmyslnými důvody se pokusila po těch jako 10 letech, co ta změna územního plánu běžela, tu změnu územního plánu zastavit. Ona byla vlastně navrhovatelem té změny a bylo poměrně složitý jako právně obhájit, že ten navrhovatel nemá právo teda tu změnu zastavit, že to musí pořizovatel neboli magistrát v okamžiku, když se ta změna pořizuje, a teprve jakoby na magistrátu proti usnesením Prahy 3 řekněme zvítězil zdravý rozum a ta změna, byť třeba s nějakou modifikací podkladové studie, jako pokračovala. Takže říkám, ne vždycky ta diskuze jako byla možná, musíme se na to dívat i v tom jako historickém kontextu. A pak si ještě přisadím na to, co říkal Dušan Kunovský o těch penězích. Vezměte si, že veškeré ty investice, které vynakládáme, ať už to jsou investice do té občanské vybavenosti, dopravní infrastruktury, nebo právě třeba ty zmařené investice, jakože prostě tak jako 15 let náš akcionář tady platí nějaký proces, jako dneska už bez pochyby stál nějaký jednotky 7 milionů korun. A to jsou peníze, pak tady se ptáme, proč ty byty stojí tolik. To jsou prostě peníze, které nezaplatíme my, to jsou peníze, které zaplatíte vy, které zaplatíte buď v nájmu, to je mimochodem k tomu ještě třeba jako dostupnému bydlení. Samozřejmě vnímáme, že to bydlení dneska jako cenově dostupné není. Myslím si, že všichni velcí developři se chystají na nájemní bydlení právě proto, že skutečně vlastně i stavební náklady, i tyhle peripetie v těch řízeních tak vedou jako k nepřiměřeným cenám bydlení. A stejně to platí i v té občanské vybavenosti. A jenom si říkám, proč jakoby já, který si budu dneska kupovat třeba nový byt na Žižkově tady od Penty, Central Groupu nebo Sekera Group, tak proč zrovna já mám dotovat jako třeba tu školu nebo občanskou vybavenost pro toho souseda, který si byt koupil o 3 roky dřív od AFI, který třeba jako by vůbec nepřispěl, anebo přispěl minimálně. Tak jenom říkám, že
tuhle roli vlastně musí hrát město, to město zase jako nehraje kontinuálně a teď jako řešíme tu situaci, takže jednak je to o tom rozpočtovým určením daní a o tom, že vlastně už tak jsme poměrně hodně jako zatíženi, je to o tom, že ty ceny musíme všechno, co vlastně jako svým způsobem, tím, že se snažíme, aby město neslo také svůj podíl, a to není o tom, že my nejsme připraveni na svůj podíl, opravy možná Dušana Konovského, myslím, že všichni developři téměř na všech projektech, neznám větší projekt, kde by developer nějakou výraznou měrou nepřispěl na cosi, na nějakou dopravní infrastrukturu, na školku, ať už v penězích, v naturálích. Souhlasím, že Central Group a Dušan to jako kvantifikuje i nějakou částkou. My to vnímáme jako individuální diskuzi a když ji vedeme, tak naší vlastně největší podmínkou je to, aby pokud možno teda ty peníze aspoň byly investovány lokálně a byly nejenom teda ve prospěch té městské části a zejména teda ve prospěch těch nových rezidentů, kteří tam jako přicházejí, ale myslím si, že tu společenskou odpovědnost máme, ale na druhé straně potřeba říct, že ji taky musí mít, protože my samozřejmě jako my jsme komerční subjekty, přenášíme ji na ty svoje jako kupující a budoucí občany té dané městské části, tak si myslíme, že i to město by mělo mít a mělo být solidární a z nějaké části, a teď je ta diskuze, z jaké části se na tom podílet a jaká je možnost jako té či oné strany. Okay. Takže skutečně není to jednoduchá diskuze, myslím, že k ním všichni přistupují odpovědně a já a tím jsem skončím, poslední slovo, že skutečně, jak jsem si tak trochu jako povzdechl, že ne vždycky ta diskuze byla možná, tak já skutečně věřím, že teď se ta diskuze dotáhne i právě proto, že ta politická reprezentace je vlastně velmi nakloněná diskuzi. Ta společenská atmosféra, která byla v nějakou dobu velmi negativní, tak je dneska vlastně více pozitivní jako pro tu výstavbu a ještě navíc před sebou máme nějaké 3 roky ještě teď jako následujícího volebního období, protože upřímně řečeno, kdyby to mělo být tak, že jsme zase rok před volbama, tak bych si tím taky nebyl, ale tak v dané chvíli z toho mám docela dobrý pocit. OK. Martin Kloda. Já k tomu mám jenom 3, doufám, že krátké poznámky. Určitě se společnost vyvíjí a nejsme ve stejném stavu, jako jsme byli v roce 2003 nebo v roce 2012. Já to vnímám hodně pozitivně tím, že vlastně se snažíme o to, aby to rozhodování v území bylo více kontinuální, více předvídatelné, aby docházelo k dohodě a ne k nedohodě. To znamená, myslím, že v tomhle tom jsme hodně dál, než jsme byli před pár lety. K tomu, co říkal Matěj Žaloudek, samospráva je jeden z aktérů tady tohoto procesu. Já myslím, že ti aktéři jsou 3, je to státní správa, samospráva a soukromý sektor. A do dneška vlastně v Česku to nejvíce v rukách drží ta státní správa. Ona probíhá nějaká rekodifikace stavebního zákona a snažíme se o tom bavit, ale a to souvisí vlastně s tím 3. bodem, který zmiňoval Dušan Konovský, že ty daně, a už to tady zaznělo taky předtím, se nevracejí přímo do toho území. To znamená, my máme nějaký centrální způsob výběru a distribuce daní. A zase asi by Jiří Klokočka mohl říct příklady ze zahraničí. Prostě ty nástroje budeme muset jako si připravit tak, aby se ty peníze do toho území vracely a aby vlastně to byla nějaká společná práce a ta samospráva v ní hrála jako vyšší roli a měla i větší zodpovědnost. Tomáš Mikeska ještě chtěl. Já jsem se chtěl vrátit k tomu daň z přidané hodnoty. Skutečně, jak tady uváděl pan Konovský, tak když tam bude postaveno 10 000 bytů, tak to znamená, že ten stát vyinkasuje na daních 10 miliard. A my v podstatě z toho nebudeme mít vůbec nic. Městská část toho bude mít pouze daň z nemovitosti. Já bych pro vaši představu, my dneska za daň nemovitosti celé Prahy 3, která je příjmem skutečně Prahy 3, vybíráme 37 milionů. Takže ten nepoměr je ohromný, když tak před
10 000 bytů, tak to bude o nějakých těch 10 milionů nebo kolik to bude více, ale je to strašně zanedbatelná částka. Takže my se samozřejmě bráníme tomu, chceme, aby nějakým způsobem ti developeri přispěli na veřejnou infrastrukturu. My jsme zajedno, že jsme dohodnutí, že ten příspěvek tady je a byl v minulosti, nebo byl přislíben v minulosti, ale my se bavíme teď o výši toho příspěvku. Jo? My samozřejmě my máme jinou představu, než mají developeri, ono to je logické a my se musíme dohodnout na jakési částce a jak říkal pan Klouda, musíme stanovit pravidla pro celou oblast nebo celou Prahu, jakým způsobem bude se přispívat developeri na občanskou vybavenost. Teď jsme domluveni, že to bude v oblasti nákladové nádraží a Prahy 3, že bychom měli mít jednotná pravidla, o tom usilujeme, hádáme se o tom, nebo jak vyměňujeme si názory. Já jsem byl včera na zastupitelstvu označen, že jsem ten, kdo chce okrást developery. Já nechci okrást developery. Já bych chtěl, aby jsme postavili školy, aby jsme postavili mateřské školy a já doufám, že dojde k dohodě mezi městskou částí, hlavním městem a developery na vyšší příspěvku tak, aby se tam infrastruktura vznikla, protože to je i v zájmu developerů, že ty školy tam musí být, jinak by ty byty byly méně cenné pro vás, než když tam školy nebudovat, ti lidé budou muset vozit děti někam několik kilometrů dále. Možná, že ještě chtěl zareagovat ještě na pana Andrleho k té vývoji, jestli zbourat budovu, nezbourat budovu. Tady skutečně ten nákladové nádraží se zadrhlo, celý vývoj toho území se zadrhlo na tom, jestli ta budova tam má být, nebo se zbourá ta budova. Původní výkres, který tady kreslil pan architekt Sedlák, který tady dneska měl být a není tady, tak ten byl, že ta budova bude zachována. Pak politickým zásahem, tvrdým politickým zásahem, musel ten výkres překreslit, jinak mi dostal zaplaceno. Jo? Bylo to tak skutečně. A my jsme ta parta, která tady byla hlavně kolem Dana Merty, včetně Matěje Stopnického, bojovali za to, aby ta budova tady byla. Takže skutečně celý ten proces se zadrhl na jakýmsi politickém zadání tehdy člověka, který měl moc na té Praze 3 a to pana architekta Sedláka prostě tvrdě odstavil. Takže to trošku na vysvětlenou a celé ten vývoj. Že i ten první projekt, který ukazoval Leoš Andrle, byl s budovou do nákladového nádraží. Matěj ještě to chtěl doplnit, jsem zaregistroval. No, jenom krátká poznámka. To prostě není pravda, že ty daně, které jsou daně z přidané hodnoty, které se vyberou z té výstavby, tak nedávají občanům Prahy 3 nic. Z těch daní se prostě platí policie, která je na Rově, poliklinika, která je na Olšanský, školy prostě od Vlkový až prostě všechny školy, tady jsou všechny platy těch učitelů, co tam učí. A kino Aero a divadlo Ponec. Prostě to rozpočtové určení daní má dneska nějaký pravidla. Když se podíváme na jiný země, tak funguje víceméně podobně. Ty daně u nás nejsou výrazně vyšší nebo výraznější než jinde. A přesto se v západních metropolích vybírá developerský příspěvek na veřejnou vybavenost. V Mnichově prostě 20% bytů, který vznikne, tak se převádí do obecního fondu. V Belgii je to velmi podobný a ve všech prostě západních zemích, kde se podíváte víceméně, tak je ten princip dost stejný. Takže dokud mi někdo nedá čísla, který říkají opak, tak já nevěřím tomu, že nemáme právo jednat o dostatečně vysokém příspěvku na veřejnou vybavenost, protože ty daně jsou prostě určení k jiným věcem. A já bych nechtěl, aby se kvůli tomu, že my tady budeme chtít školy zrovna na Praze 3 nějakým způsobem třeba zkomplikovala sociální péče ve zbytku republiky a tak dále. Poslední reakce od Petra Paličky, který se přihlásil ještě před Dušanem Gunovským. Máte mikrofon u sebe. Já několik témat. Jednak bezprostřední reakce tady na to, co teďka bylo řečeno. Ano, my, tak jak říkal Dušan, my se hlásíme k podílu, my se hlásíme k příspěvku, nikdy jsme to nerozporovali, jsme připraveni jednat i na jiných městských částech, o tom jednáme. Na druhou stranu je potřeba říct to, co současně bylo řečeno, prostě ty peníze se nevezmou nikde jinde, než v té ceně toho bytu. To znamená, současně se bavíme o tom, že byty jsou dnes nedostupné a současně se bavíme o tom, že je potřeba přispívat, určitě je možno přispívat, ale je prostě potřeba hledat nějakou rovnováhu mezi tím.
protože jinak to prostě nefunguje, jinak to nejde vůbec ekonomicky dohromady. Takže ano, bavme se o příspěvku. Já bych se ale vrátil k tomu, co říkáte na začátku, pan architekt, ohledně těch zahraničních zkušeností o té infrastruktuře. My se s tím samozřejmě potýkáme po celé Praze. Prostě Praha dopravní infrastrukturu vyřešenou nemá. Ta její realizace naráží si myslím jednak stejně jako u nás na povolovací řízení. Samozřejmě u těch infrastrukturních staveb jsou úplně stejné problémy s povolováním, jako máme my. To znamená, prostě všechny ty stavby, ať to jsou komunikace nebo jiná infrastrukturní stavby, prostě to povolení trvá stejně dlouho jako pro nás, to znamená místo 2 let, co to bylo dřív, to třeba trvá 10 let jako dneska. A jednak je tam potom tady ta nekontinuita těch různých politických reprezentací, protože to jsou všechno stavby, které se připravují dlouho a které jdou přes několik volebních období, tak se potom tady setkáváme s tím, že úplně základní páteřní komunikace v Praze vlastně probíhá. Budou se stavět, nebudou se stavět, budou se stavět jinde. Vemme si třeba takovou věc, jako je radická radiála, kde už několik let je vyražená průzkumná štola a vlastně za několik milionů a několik milionů, respektive za mnoho set milionů a několik milionů ročně stojí jenom to, že tam je a že se udržuje a stále ještě nepadlo rozhodnutí, jestli se vůbec stavět bude a kdy a kudy. Takže vlastně to jsou věci, které potom, a takový staveb je prostě řada. A potom je velmi obtížné vlastně plánovat rozvoj Prahy, když nejsou vlastně ani naplánovány ty základní páteřní komunikace a ta základní infrastruktura, která vlastně tvoří kostru toho města. Takže to bych řekl, že je vlastně věc, která vlastně ochromuje tu výstavbu a ten rozvoj potom v těch konkrétních lokalitách, vlastně ta chybějící jednak rozhodnutí a jednak samozřejmě vytvoření té základní infrastruktury. A to je jednoznačně na městě, to rozhodně není na soukromých developerech. Děkuju, já tímhletím končím tuhletu část a teď je to prostě na vás. Jestli se chcete kohokoliv zeptat, tak to prosím udělejte, zvedněte ruku, já za váma zajdu s mikrofonem. Jenom mi prosím řekněte, komu tu otázku směřujete, to všichni slyšíme a ať ten na to reaguje. Tak přihlaste se odkudkoliv, já za váma doběhnu během chviličky, vidím vás. Radek Mikula, dobrý večer. Já jsem se dneska těšil na trošku konfrontační setkání, ale asi jsem se zpozdil o 8 let. Jediný moment, který jsem tady vycítil, který právě ten prvek konfrontačnosti obsahuje, bylo vyjádření zástupce Sekery Group, když mluvil o tom, jak se podařilo zabránit tomu, aby se zabránilo, či jak to bylo, změně územního plánu, čili byla tady v běhu nějaká změna územního plánu, nikdo se snažil to zmařit, ale to se mu nepovedlo. Čili ta otázka zní, a já nevím, komu ji přesně položit, asi by měla být položena zástupcům občanské odborné společnosti, ale na druhé straně i zástupcům toho ekonomického sektoru, jaký význam tedy pro veřejný zájem má územní plán a jak by konkrétně v tomhle případě vypadalo, kdyby nebyl změněn, kdyby byl dodržen a jakým způsobem by tedy postupoval rozvoj toho území. Předpokládám, že z jedné strany uslyšíme, že by nebyl vůbec žádný, protože by se to ekonomicky nevyplatilo, ale když se zkusíme zamyslet přeci jenom, jak by to mohlo vypadat, tak možná dospějeme k nějakým zajímavým výsledkům. Děkuji. Taky díky, kdokoliv chce odpovídat, může se do toho pustit. Tak já bych si dovolil, to bylo na sklonku toho minulého volebního období. Musím říct, že se hlasovalo tak nějak napříč politickým spektrem, ale skutečně nebýt těch pár hlasů, kteří měli tehdy ne, vlastně snad ani 2- nebo 3člení Piráti v zastupitelstvu a plus 4 a strana zelených, tak by ta změna padla a pak by se tam skutečně nepostavilo nic, zase by se spustila nová změna, velmi pravděpodobně by ani nedoběhla, protože jsou komplikovaný procesy do dobře. Ta změna má nějaké 3 fáze a vlastně my jsme v té poslední už té fázi návrhové, kdy opravdu diskutujeme tyhle detaily, takže to není o tom, že těch 10 let by se prostě nic nedělo, jako řada těch formálních kroků proběhla a
skutečně by se tam nepostavilo nic, protože ta současný, ten platný územní plán, nebo respektive platný v té jižní části toho území, včetně té budovy nákladového nádraží, včetně té památkově chráněné budovy, tak je drážní území. A to drážní území nedovoluje postavit v podstatě nic výjima věcí sloužící opravdu drážnímu provozu. Nedovoluje ani dokonce, protože jinak bychom se do toho už pustili, nedovoluje ani revitalizovat, to je velká překážka třeba pro ten Národní filmový archiv, který vlastně přesouvá ty prostředky s podporou Ministerstva kultury z roku na rok, nedovoluje ani revitalizovat tu budovu nákladu nádraží, ani hloupou rekonstrukci na ten jiný účel, než ten drážní, prostě není povolen. Takže ono by to tím skutečně zamrzlo na leta letoucí, asi by se to vyřešilo teprve v třeba v metropolitním plánu, nebo jo, ale bez pochyby by to bylo zdržení řádu jako mnoha a mnoha let. No. Já myslím, můžu doplnit. Současný platný územní plán je starý 25 let? 22 let, myslím 21 let. A vlastně on předpokládal, že bude měněn, protože ten územní plán vlastně, tak jak byl vytvořen, tak na místech třeba dnešních brownfieldů v té době byly někdy fungující provozy a vlastně ta barva toho územního plánu, tedy ten účel území, konstatoval to stávající, ten stávající účel. A vůbec nepřipouštěl, že by tam někdy mělo být něco jiného, ale mezi tím velká část těch území vlastně skončilo s tím původním provozem a to nemusí být nutně brownfieldy typu nějakých nádrží nebo průmyslových podniků, to jsou třeba i bývalé školky, které dnes už vlastně kdysi to byly vily, potom školky změnilo to barvu a dnes už tam zase ty nebo školy, dnes už tam nejsou, je to řešeno úplně jinak, ale vlastně není možno tam obnovit bydlení, protože ten územní plán tam konstatoval tu jinou funkci a to samozřejmě, takže ten územní plán předpokládal, on především předpokládal, že už bude dávno nový územní plán, ale nicméně předpokládal prostě, že se bude postupně vyvíjet a upravovat těmi změnami. To znamená říct, že vlastně každá změna územního plánu je nějaká realizace nějakého tendenčního záměru někoho, to prostě není pravda. Ty změny územního plánu respektují přirozený vývoj města. No, vy jste se dotknul v té otázce vlastně dvou důležitých věcí. První je, jak definovat veřejný zájem. Třeba státní správa to vykládá tak, že veřejný zájem jsou teda dotčené orgány státní správy a tím to končí. Já si myslím, že to je širší, protože je to dohoda těch tří aktérů, které jsem zmiňoval. Je to státní správa, samospráva, která reprezentuje tu znalost území a vlastně občany, kteří v tom území žijí. A je to samozřejmě soukromý sektor, který vlastně to přivádí v život společně teda jako s městem, protože staví i město, nestaví jenom soukromý sektor. Takže myslím si, že se potřebujeme posunout i v tom vnímání veřejného zájmu. A druhá věc je změny územního plánu. Myslím si, je to taková jako spíš moje hypotéza, že my nevyužíváme celou škálu nástrojů územního plánování, které jsou zase jinde v Evropě už dneska běžné. Trošku jsme zaspali v tom vývoji společnosti a vůbec v dynamice toho, jak se ty potřeby vyvíjejí. To znamená, když máme 20 let starý územní plán, tak samozřejmě se nedá na 20 let dopředu předjímat, jaká bude v budoucnosti potřeba a tím, jak je ta společnost ještě mnohem dynamičtější, než jaká byla v minulém století, tak se to vlastně opravdu předjímat nejde a potřebujeme těch nástrojů víc a vlastně pracovat takovým jako pragmatičtějším způsobem. Pardon, já jsem chtěla dát k dobru nějaký historky z zahraničního výzkumu, což Jiří určitě bude chtít taky doplnit potom. No, jak už zmiňoval Martin Kloda, já jsem jako vyzkoumala různé studie, jakým způsobem v různých zahraničních zemí transformují takhle velké oblasti a jsou skutečně země, kde mají plánovací systém na vysoké výši a jsou schopni jako přijít vlastně s velmi konkrétníma sofistikovanýma nástrojema plánování a tyhle nástroje používat. Ale jsou naopak jiné země, kde se tyhle náročné projekty realizují také, které naopak je realizují, řekla bych, skoro navzdory
těm svým územně plánovacím nástrojům. A kdybych měla být konkrétní, napadá mě příklad hlavního nádraží ve Vídni, které v současné době vlastně jede podle územního plánu verze P. Pokud budete od začátku abecedy, můžete si spočítat, kolik verzí ten plán už měl a kolikrát se vlastně musel změnit. Ten plán je neuvěřitelně podrobný, daleko podrobnější, než co vlastně to město chce garantovat jako určitou jakoby stabilní prvek, který chce držet po nějakou tu velmi dlouhou dobu, kdy ten plán běží. A ten plán se prostě neustále mění. S každou novou architektonickou soutěží vzniká vlastně jakoby nová část města v trochu jiných parametrech, než jak ten plán předpokládal. Nicméně jako nějaký základní jakoby směr komunikace, vybavenost, podíl soukromých developerů a tak dále, tak to vlastně jsou schopní držet navzdory těmhle jakoby velmi turbulentním změnám, které třeba zvenku vypadají jako, že to je jakoby nelogický, neuspořádaný proces, že to vlastně nemají dobře zorganizováno. Nicméně, co potřebují domluvit, tam se domluví. A možná bych teda v tomhle jakoby vypíchla, že opravdu, ať už v souladu nebo navzdory těm územně plánovacím nástrojům, co podle mě jakoby rozhoduje daleko víc, je určitá jakoby kultura dohadování, důvěra mezi jednotlivými aktéry, kteří se v tom území prostě domluvit musí a musí důvěřovat tomu, že ta dohoda bude platit 10-20 let, protože se na to musí spolehnout. Tak to je jenom za mě trochu teorie. Vlastně jenom krátký dovětek k Martinovi a k panu Paličkovi. Já myslím, že si musíme uvědomit, aspoň já to tak cítím, že územní plán není nic jiného než právní dokument, který zakotvuje nějakou vizi doby, kdy byl vytvořen. A proto si myslím, že je třeba úžasný, co dělá IPR a metropolitní plán, který přece jenom obsahuje daleko víc flexibility, aspoň doufám. A to, co říká Kateřina, kdy vlastně čím větší to území, který se musí transformovat, tím vlastně delší dobu ta realizace asi bude a tím víc je potřeba právě ta flexibilita, aby mohly i během procesu vznikat nový vize. Tak to myslím. Reagujte oba, takže prvně Dušan Kunovský, potom Matěj. Máte mikrofon? Já bych jenom navázal na paní architektku ohledně kultury toho dohodování a my jsme opravdu za nás velmi komunikativní, velmi konsenzuální, velmi transparentní se snažíme být, ale projďte nám, jak to máme tedy dělat. Když to vezmu třeba jenom na klasickém příkladu, když tedy koupíme nějaké území, rok dohadujeme s městskou částí úpravu té smlouvy, uzavřeme tu smlouvu a na základě ní plně postupujeme, například, když uvedu jenom příklad, protože tady to není asi o konkrétních projektech, ale uvedu příklad toho medializovaného projektu Telekomu, když postupujeme úplně přesně podle požadavku městské části, městská část řekla, vytvořte tady na základě soutěže, dejte nápad nebo vytvořte vůbec určité centrum Nového Žižkova, proto jsme taky ten workshop nazvali jako určitou protiváhu, moderní protiváhu té historické budově. To znamená, maximalizujte veřejný prostor. Proto konec konců jeden z těch rozhodujících podmínek třeba výběru bylo, že ten vítězný návrh 70% z toho pozemku využívá pro zeleň a veřejný prostor, jenom to dořeknu. Takže my na základě toho takhle uspůsobíme, uděláme tam mateřskou školku s velkou zahradou. Udělejte park, udělejte celý živý parter a nadefinujte tam určitou i dominantní stavbu, protože na tom místě určitá dominantní stavba je. Pusťte to do soutěže a to bude určitý mandát pro změnu toho územního plánu. Všecko toto uděláme, samozřejmě všecko je potom k jednání, ale vracet se mezi tím úplně na začátek, ano, bude to tak, jsme připraveni, ale jenom, víte, tady na pódiu se hrozně hezky řekne, že kultura nějakého dohodování, ale když se to rok absolvuje, pak se to podepíše, pak se za 3 roky změní 3 politické reprezentace, nám to trvá 10-15 let, ta vlastní výstava je jenom třešinka na dortu. To je to, co je vidět, ale to už je triviální záležitost. V uvozovkách triviální záležitost. Takže je to taková, ale určitě tato společenská debata je nutná, ale je potřeba jí k něčemu vést a ty role si pojmenovat a co se potom jednou dohodne, tak zkrátka
by mělo platit, ne, že tam další den přijde někdo jiný, nebo někdo se další den jinak vyspí a veškerá ta práce, ne nás developerů, ale těch lidí všech zúčastněných, je tímhle, jde samozřejmě, je možná zbytečně nebo z velké části zbytečně vynaložena. Takže určitě jsme velmi koncenzuální, určitě o diskuzi, společnost se vyvíjí, development se vyvíjí, k té kvantifikaci konec konců, ať se stále nechodí kolem horké kaše, my jsme definovali tu částku, kterou bychom měli přispívat na tu občanskou vybavenost a veřejnou infrastrukturu. Kolegové možná se mnou nebudou souhlasit, je to opět na debatu. Včera jsem ji definoval, vyslovil jsem ji na tom veřejném jednání. Zkrátka diskutujeme to, dlouze to diskutujeme, ale dejme pravidla, podle kterých potom můžeme fungovat. Jinak ten systém nemůže fungovat. A není pravda, že město si to postaví samo lépe, efektivněji. Ono by to mohla být dost dobře taky černá díra na peníze daňových poplatníků, takže ta věc je komplexnější, ale všechno je to o diskuzi určitě. Otázka je jasná, takže je to na Kateřinu. Tak já jakoby děkuju za reakci, nicméně myslím, že jste si tím telekomem vlastně trošku naběhl teďka. Ano, vy jste vlastně oslovil určitě městskou část Prahu 3, ale vlastně mně se třeba nepodařilo zjistit, jakou roli v tom hrál IPR. Vím, že ta soutěž nebyla regulérní podle pravidel České komory architektů. Vím, že vy jste oslovil lidi, kteří jsou s IPRem spojení, ale zároveň tam nevystupovali v roli zástupců IPR. To znamená, pro mě tam jakoby vidím určitou snahu jakoby dostat se k cíli kratší cestou. Jo. A můžeme si tady to jakoby nějak dlouze vysvětlovat, jo. Ale myslím si, že určitě jako ze strany třeba IPRu, který je jakoby hlavní pražskou autoritou v oblasti plánování a který vůbec do toho procesu zahrnutý nebyl. Myslím, že tam je z jejich strany jakoby spousta pochybení, a na druhou stranu vidím, jakože i vy jste se jako velmi dobře přizpůsobili tady té situaci. Jo. Já přesně nerozumím, jak jsme se přizpůsobili. No a tady té jako nečitelné situaci, kdy vlastně já vám na jednu stranu rozumím, že vlastně ta komunikace dlouhodobě vázne, někdo vám něco slíbí, za chvíli to neplatí a tak dále. Vidím, že jakoby vy v tom jako umíte chodit. A umíme chodit. A to jsem jenom chtěla dodat. Děkuji. Matic, toho jsem přeskočil, chtěl to ještě doplnit. No tak paní Čechová to řekla všechno za mě, tak už to nemusím opakovat tohleto. Tak si pak můžeme probrat, jaký kroky si myslím, že se měly v tomto volebním období stát, abychom se vyhnuli teď k tomu usnesení včerejšího zastupitelstva. Ale já jsem chtěl reagovat, co to bylo, co říkal pan Klokočka? Ne. No, dobrý, tak dobrý. Tak až si vzpomeneš, tak se to k tobě dostane. A tady je otázka jedna. Jo, už vím, pardon, už jsem si vzpomněl, je to kratičký. Vás vidím druhý, vás vidím jako třetí. Je to kratičký, ten metropolitní plán navrhne nějakou flexibilitu, myslím, že je to správně. Souhlasím s tím, že ta změna územního plánu se má pořizovat, prostě není normální, aby tam byly drážní pozemky, a ten územní plán vlastně asi nemá ani tyhle ty plochy předepisovat, protože to je extrémně neflexibilní. Ale ve všech těch zemích, hodně zemích, kde to nějakým způsobem funguje, že máme nějaký podobně flexibilní územní plán, tak pod tím je podrobnější plánovací dokumentace, což je přesně to, o co se tady snažíme, abychom nakreslili podrobnější plán, jak to bude vypadat jako u Olšanský, tak u Nákladního nádraží Žižkov, a bez toho se ta výstavba fakt dělat nedá. Dobrý večer, mé jméno je Lukáš Radkovský a bydlím tady za rohem. V podstatě já bych se rád vrátil k té podstatě věci, protože můžeme asi tady diskutovat, jestli ze Žižkova bude La Défense, nebo londýnský City, nebo bude tady Václavák. Každý ten budova, každý nás bude mít jiný názor. Ale co je podstatné, je, že teď řešíme změnu územního plánu. Předpokládám, že prostě z drážních pozemků se to mění na nějaký území smíšený, nebo z těch, prostě měníme barvičky v tom územním plánu a o to jde. Jako, mě by teda zajímalo vlastně, nebo možná, nevím, je to osmíšený území s nějakýma parametrama výšek, občanské vybavenosti a tak dál. Já vlastně bych mě zajímalo, co vlastně chceme a co, jak si představujeme ten nový Žižkov. Když tady půjdeme od zastávky tramvaje, tak jste minuli 3 večerky, 1 hospodu, 1 pizzerii, vinotéku, je tam masna a prostě nějaká vybavenost. Chceme tohle mít i v těch nových projektech? Podívejme se na
Garden Towers, Central Park, Vackov. Je tam nějaká večerka nebo je tam něco? My tady, já se totiž bojím, že dobře, bude tam škola, školka, ale stejně ty lidi odjedou no, za prací pryč. Mně připadá, že v tom území chybí i komerční prostory, ať už pro kanceláře, kancelářské budovy, které by to oživily přes den, ale zároveň budou živit i případně nějaké restaurace, obchůdky, supermarket, drogérie, prostě to všechno k tomu patří. Jako když tam bude 6 tisíc lidí najednou, tak to tam není, že jo? Co je, když tady máme pana Kunovského, co je v Garden Towers? Sushi bar a italská kavárna. To je jako pro těch 600 bytů, teda 2000 lidí, což je menší město, jako to je ta občanská vybavenost, o které jakoby mluvíme. Takže to je jakoby ta otázka, co vlastně o tom chceme a jak si představujeme ten územní plán, to je asi hlavně na ty pravidla, o kterých mluví i developeři, kteří chtějí vědět, co vlastně po nich chceme, jestli je to jenom o těch školách, školkách nebo těch restauracích, obchodech a tak dál. Takže jak si to představuje, takže asi pan Žaloudek, pan Mikeska nebo nevím, jestli jsou ostatní. A pak vlastně ještě bych dodal jednu věc, že když už ty pravidla, je tam teda nějaká ta barva v tom územním plánu, tak ty koeficienty třeba toho funkčního využití jsou poměrně flexibilní v tuto chvíli. A třeba loni došlo k zrušení nějakých těch povinných třeba procento funkčního využití bytů, takže vlastně ten developer, když na to přijde, prostě se chová ekonomicky, prostě vezme území a prostě zastaví ho úplně maximálně, jak to jde. Prostě tady teď staví na Vackově těsně vedle, 2 metry vedle Malešický ulice, už tam prostě roste 8-patrový barák. Prostě to mně připadne, že je úplně zhovadilost a prostě buduje to ty geta, prostě buduje to satelitní obce uvnitř Prahy, který prostě nějakým veřejnému komunitnímu životu vůbec neprospívají. Já bych se chtěl vyjádřit k tomu, že v podstatě tady jsou obchůdky a tak dále, že tam nic není v tom Garden Centru. Jo. Já především to, že jsme začali usilovat o to, aby byla zachována budova nákladové nádraží, tak to bylo přesně to, po čem vy voláte. Chceme tam, aby tam vzniklo společenské kulturní centrum a samozřejmě chceme, aby tam mladá komerce, aby v těch přízemích toho, té budovy v parteru byly restaurace, kavárny a společenský život, aby tam probíhal. Celý ten vnitroblok té budovy nákladové nádraží k tomu vybízí, že to nebude jenom jakási, že tam nebude jezdit tramvaj, že to nebude nějaký komunikační uzel, ale že to bude místo, kde budou kavárny, kde budou hřiště, kde bude infrastruktura, která zaplňuje město. To je to nákladové nádraží, to byl ten cíl toho. Prosím? No, developeri nebudou asi v té budově dělat byty, bude to skutečně jakési společenské a kulturní centrum, na to je dohoda. Na to mimo jiné byla ustavena minulý týden komise hlavního města Prahy, kde by se měl udělat projekt na soutěž architektonická na náplň té budovy, takže si myslím, že tam je to jakýsi způsobem, to nákladové nádraží je tím, jakási záruka tam je, že to nebude jenom sídliště, tak jak vzniká třeba tady na Malešické, že to je asi ta věc, kterou se nám podařilo prosadit a doufáme, že ji dovedeme dotáhnout do konce. Samozřejmě tu městskou část zatěžuje tady ten projekt, o kterém jste hovořil, kde vytvořil Center Group, ten Garden City na Olšanské ulici. Já bydlím kousek od parku Parukářka. Tam se najednou přistěhování těch 2000 obyvatel změnil úplně poměry. Najednou ten park je přeplněný těma lidma. Stává se to, že děti před pískovištěm stojí ve frontě. Takže skutečně jako ten park najednou je přeplněný. A oni mě někteří napadají, že tady fandím zeleným, ale já říkám, já vidím realitu, jaká na Žižkově je. Najednou, když děti začnou
čekat ve frontě na pískovišti, já jsem to viděl v Paříži, smál jsem se tomu, ale to, tato situace nastává i na Žižkově a my skutečně se musíme postarat o to, aby ty děti si měli kde hrát, aby ti lidé mohli na tom, v tom parku užívat. Mně to připadá až komické někdy, jo. Takže je pardon, to tom... já jenom zopakuju tu otázku, jestli si pamatuju správně. Jo. Ta otázka byla, jako, jestli máme nějakou představu, jaký ten Žižkov chceme, jak si ho představujeme, to byla ta první část a směřovala na vás dva, tak já myslím, že vy to máte vyčerpaný, takže jako Matěj Žaludek teďka. Matěj, máš tam druhý mikrofon. No, jsem ani nevěděl, že budu mluvit, tak jsem se nepřipravil, ale vy jste řekl jako krásnýma slovama věc, já vždycky bojuji, jakoby v laický řeči vysvětlit to poučení z Athénské charty, který pro mě jako je, že stavět baráky do vejšek a potom dokonce ještě jako mediálně prodávat, že dávám hodně prostoru lidem a že tam všichni budou mít spoustu zelně a 75% prostoru pro lidi, že to prostě není žádný pozitivum a že vlastně já potřebuji úplně normální ulice, které jsou úplně normální v obchody. A vy jste to vlastně všechno krásně popsal. Tak... Dobře, ale opět pan Mikeska říká, ano, ta budova toho nákladu nádraží, to v podstatě bude investovat zřejmě stát, jo, nebo prostě město, nebo nevím kdo, to bude z veřejných peněz, ale opět ten developer prostě vlastně se sejme ze sebe tu tíhu, nebo možná, že to je zase, teď se obrátíme k těm developerům, takový apel. Já chápu, že prostě pro vás je nejjednodušší co nejvíc bytů na té ploše a co nejvíc to prodat a pak vlastně to prodáte a už se toho nezbavíte. Že? Možná, že teď, když začnete přemýšlet o tom nájemním bydlení, tak budete i uvažovat, jak to udělat, aby se těm lidem tam pak dobře bydlelo jako dlouhodobě, že myslím si, že ty obchody prostě, nebo restaurace, nebo nějaký ten supermarket, tak prostě tam chybí v těch nových projektech a jako když stát nemá pravidla nebo regulativy, které vás k tomu přinutí, tak ekonomicky to samozřejmě pro vás není zas tak atraktivní, to chápu, prostě to... Jo, vy jste zmínil pak tu druhou věc, já si myslím, že v tom hraje roli a to není jako ta obálka těch budov a to, jak budou vypadat, ale to je vlastně i přesně o nějaký sociální kohezi nebo o tom, jakoby, co za lidi budou v těch barácích bydlet. A je to nějaká otázka gentrifikace, co se s tou jako čtvrtí děje jako celkem. A to si myslím, že je hrozně důležitá věc a vlastně to, kolik tam budou ty nájmy stát a jaký tam jako typy budov budou bydlet, vlastně ovlivní ty obchody, které jsou v přízemí, ale to ovlivní to, jaký lidi vůbec budou tou čtvrtí procházet. Takže jako strašně spojený nádoby a já proto nemám jinou odpověď, že to musíme hlídat v každém projektu jako trošku zvlášť. Otázka směřovala k developerům a myslím, že Andrej má... Já bych možná teda upřesnil ve vztahu k tomu nákladovému nádraží. Zase to je podobný jako s tím, když říkáme, že jako ty náklady ve finále promítneme do ceny bytů. Tady je to velmi podobný. Z hlediska té primární investice, tak přibližně to vždycky v okamžiku, když se teda řeklo, budova má být zachována, tak jsme říkali, ta budova je extrémně velká, notabene památkově chráněná a jako soukromý investor si s takovou budovou nedokážem jako bez pomoci státu poradit. Nicméně ta pomoc státu nespočívá v tom, že by nám ty peníze dal, že bychom dostali jakoukoliv dotaci, spočívá v tom, že vlastně najde přibližně třeba z poloviny funkční náplň. To znamená Národní filmový archiv, jestli si ve finále koupí ty prostory, ty příspěvkové organizace ministerstva kultury mají vlastně v jedinou možnost, jak investovat, že musí investovat do vlastního, takže oni to musí koupit. My jsme poměrně dlouze hledali vůbec metodiku, jak tu budovu dělit, aby se dali její části prodávat, ale tak to je asi delší diskuze. Ale to, jestli si Národní filmový archiv potřebuje sídlo, jestli se ho koupí v Letňanech, anebo jestli se ho koupí na Žižkově, to bude ho stát přibližně stejný peníze, není to o tom, že by nám stát jakýmkoliv způsobem zvýhodnil. Jo? Takže ta veřejná část je přibližně z poloviny dneska ta plánovaná škola, kdy teda tím primárním jakoby nositelem té myšlenky a koordinace a možná i vynakládání těch primárních peněz je město, nicméně v druhém sledu je to město z velké části dostane zpátky, právě protože my jako developři se skládáme na to, aby teda jsme na tenhle typ té vybavenosti přispěli,
nám to samozřejmě přináší nějaké benefity, protože tím, že třeba ta škola je tam, tak nemusí být jinde v tom území a je to poměrně vhodné jako využití toho objektu, protože tam skutečně je problém s tou velikostí a přijít, co, čím ho vůbec zaplnit. Pak jsou nápady, jo, byly tam třeba nevím, archeologický ústav, byly tam nápady AMU, jo, a podobný, říkám vždycky s nějakou třeba expozicí na oživení toho parteru a to, ale zase prostě oni potřebují prostory, otázka, jestli to v čase potká nebo nepotká, protože v čase se nám to pořád jako vyvíjí, a takže někteří přichází, někteří odchází a pak teda ten poměrně stabilní prvek pro tu čelní budovu, což je ten Národní filmový archiv, který ho podporuje to ministerstvo v tom, že skutečně teda ty peníze odkládají, a měl by být tím prvním, kdo vůbec ty věci stoupí a koupí si tu samostatně řešitelnou čelní budovu. A my teda bychom komerčně pojednali to jižní křídlo, kdy my právě pro oživení toho prostoru, protože jsme si vědomi a řešíme to opravdu velmi intenzivně třeba i na tom Smíchově, aby ten prostor fungoval, aby získal to jako měřítko a tu funkční, aby to bylo živoucí prostor, živoucí město. My jsme přesvědčeni, že to musí být jako multifunkce. Je to nezachrání jenom kombinace nějakých kanceláří a bytů, že je potřeba další funkce. Ty další funkce jsou právě třeba vzdělávání nebo kultura, takže myslíme si, že díky té velikosti toho objektu tam to bude dostatek. V té naší části, říkám, plánujeme zatím, prozatím ty myšlenky jsou takové, že je to zase vzdělávání, to je nějaká soukromá škola, je to nějaký studentský ubytování a jsou to kanceláře formou coworkingu. A myslíme si, že umíme tu část jako ekonomicky, tu naší ekonomicky pojmout, aby byla nějakým způsobem udržitelná. Co se týče toho návazného prostoru, jako to vlastně toho funkčního parteru v těch domovních blocích, protože já říkám, že třeba my na týžní části chceme dělat ty tradiční bloky, třeba na Smíchově děláme, takže komplet celý ten, celá ta spodní část, vlastně celý ten parter je nebytový, ať už teda pro obchody, nebo třeba i pro nějaký, já nevím, kanceláře typu spíš jako rodinného malého biznesu, než jako kanceláře typu v kancelářské budově, tak nebo různé služby, tak je potřeba si uvědomit, že ty služby taky jako potřebují určitou obrátkovost těch lidí, aby se uživili a zase třeba trafika vám bude asi dobře fungovat vedle zastávky tramvaje nebo skvěle na metru, ale o dva rohy dál už vám třeba fungovat velmi pravděpodobně nebude. Je potřeba nějaká kritická masa. My jako samozřejmě Středobod a nejdůležitější místo, kde by se měl opravdu maximalizovat ta koncentrace toho funkčního parteru, vidíme to nádraží a předpokládáme, že se tak, jak v tom území budou nějaké, řekně, důležité jako pěší tahy, takže zejména jakoby budeme následovat i tady, to znamená třeba při té ulici, tam, kde je dneska pumpa, taky tam do budoucna nebude, při té ulici Jana Žilivského, nebo právě v návaznosti, protože to nádraží je dneska neprostupný, je 470 metrů dlouhý, to je vlastně jako jedna zastávka tramvaje, předpokládáme, že tam bude nějaký příčný propojení, tak zase v návaznosti na to předpokládáme, že budeme osazovat nějaký jako základní kameny toho retailu a služeb, který mají tu iniciační roli, tak jako třeba na tom zmiňovaném Jiřáku, jestli si tam taková ta malá jako bistro na víno, tak bez pochyby mělo iniciační roli vlastně pro celou tu fasádu, která najednou vožila jako vlastně i ty okolní retaily okolo toho. Takže máme nějaký nápady, jak tam umisťovat nějaký, řekně, iniciační služby a retaily pro to, aby se dalo předpokládat, že třeba jako už v roli třeba retailu, který se prodají, který ani nebudeme mít dlouhodobě držet, ale který se vlastně prodají, kde můžou fungovat nějací živnostníci, ale je potřeba, aby jsme jim tam vytvořili to pedestrian flow, prostě ten pohyb těch lidí okolo těch fasád. Tak je to třeba v té naší jižní části a v té budově. A poprosím ještě oba další pány developery, ale jenom o stručnou reakci, prosím. Já bych se chtěl moc omluvit, protože z těch vážných rodinných důvodů tohle byl plán 7 hodin, takže moc omlouvám, nebo jestli pan Archegebrian ještě na mě má nějakou otázku nebo něco. Jinak říkám, z těch všech věcí, které jsem tady neměl v rámci té prezentace, jsou na našem webu Central Group a zároveň včera na zastupitelstvu na městské části jsme navrhli, že ohledně těch naší toho nově prezentovaného projektu, který na začátku prezentoval se čistě soutěžní návrh, každý soutěžní návrh se předělává, diskutuje se dále, takže by se k němu udělala diskuze s občany, další veřejná prezentace a vnímáme to nikoliv, že se arrogantně prezentovalo něco, co tam bude, ale určitý výsledek nějakého workshopu, určité alternativní návrhy, určité
věci, které to přináší, jako otevření diskuze o tom, jak to udělat správně. Takže velmi rádi v druhé polovině září bychom asi rádi s městskou částí iniciovali nějaké veřejné jednání, jak v tom dál a jaké jsou představy i městské části, ale vás jako občanů Prahy 3, protože je důležité, aby vy jste vzali ten projekt za svůj, protože bez toho by to bylo špatně, ta cesta. Takže moc se volám dneska, těším se na příště. Díky. Jistě, já bych mohl tedy navázat ještě na tu otázku, která tady padla. Jednak já jsem už vlastně při představování toho našeho návrhu jsem tam vlastně uváděl, že my počítáme s tím, že tam budou obchody, že tam budou restaurace, že tam bude vlastně veškeré zázemí, které je běžné ve městě. Nakonec třeba je na našem projektu Valtrovka, tam je prostě úplně všechno. Já bych řekl, že tam všechno poštou počínaje, obchody, tak prostě považujeme to za samozřejmé. Na druhou stranu je pravda to, co tady bylo řečeno, aby ty obchody fungovaly, tak prostě musí tam být kritická masa lidí. Musí tam prostě lidi chodit, takže není to tak, že v každém domě vlastně by mohly být dnes obchody prostě proto, až když tam budou lidi chodit okolo, tak ten obchod nebude fungovat. Tak to prostě je. Takže my třeba počítáme především s obchody podél vlastně ulice Malešické, kde je předpoklad, že se lidé budou pohybovat a kde by ty obchody mohly fungovat. A jinak ještě bych jenom chtěl mít poznámku malou k tomu, bylo řečeno, že pro nás je nejjednodušší postavit byty, prodat je a pryč. My úplně stejně, vlastně pro nás ekonomicky úplně stejně jsou ty nebytové jednotky. To je omyl, že bychom vlastně na bytech vydělávali a na obchodech prodělávali. Ty obchodní jednotky se prodávají stejně tak jako bytové jednotky, takže to není o tom, o našem ekonomickém kalkulu. Na druhou stranu, když ten nebytový prostor je na místě, kde lidi prostě nechodí, kde to prostě ekonomicky nefunguje, což je vidět v minulosti na řadě bytových projektů, tak tam skutečně nic není časem. Prostě, takže to prostě nefunguje, takže i to musí být bráno jako na zřetel, že to musí být fungující i po té ekonomické stránce. A teď myslím nikoli pro nás, ale pro toho budoucího majitele té jednotky. Jasně. Vy jste měl dotaz, tak ještě pořád platí, tak... Šembere, dobrý den, já jsem plánováč. Já bych tomu chtěl říct jenom jedno. Té občanské vybavenosti, já myslím, že ideální by bylo, kdyby se tam rezervoval určitý pozemek a určitě by se našel nějaký obchodní řetězec, který by tam postavil menší obchodní centrum vzhledem tomu množství potenciálních zákazníků, který to sídliště určitě nabídne. Jakože to bych tedy jako já osobně navrhoval a vyřešilo by se to téměř samo. Jako určitou vymezením určitého pozemku. A to jsem se ale ptát nechtěl, já měl jako spíš zásadnější všeobecnou otázku. A to jako plánovač bych se chtěl zeptat. 30 let se tady okolo Prahy rozprodávají pozemky v pásu 20 až 30 kilometrů. Po obvodu celé Prahy, pás je dlouhý zhruba 200 kilometrů, jsou to tisíce, spíš 10 tisíce hektarů, které se promrhaly na stavbu skladišť, hal, v lepším případě individuální bytové výstavby formou rodinných domků, která je obrovsky náročná na prostor. Ano, proč město neplánovalo do budoucna a nezabukovalo určitý pozemky na potenciální budoucí výstavu velkokapacitních sídlišť, když tyto pozemky jsou velice kvalitní, ve zdravém prostředí, mají ideální návaznost na městskou hromadnou dopravu a kromě toho by mohly být velkoryse projektovaný s veškerou občanskou vybaveností. To je prostě zásadní plánovací nedostatek, který se tady 20-30 let neřešil a za těch 30 let žádný velký, velkokapacitní sídliště nevzniklo. Mohlo to řešit tu obrovskou bytovou krizi, která dneska v Praze je pro naše občany. A já se ptám, má cenu zahušťovat urbanisticky Žižkov a zatěžovat tím maximálně životní prostředí této městské části novou výstavbou bytových domů, když dneska víme, že 80% těchto bytových kapacit bude stejně prodáno cizím zákazníkům. To znamená, ty lidi to nebudou kupovat proto, aby uspokojili svoje dlouhodobé bytové potřeby, ale budou to kupovat se spekulativním účelem. To znamená pro krátkodobé bydlení, respektive pro pronajímání. A to je podle mého názoru zásadní chyba a kvůli tomu je škoda, aby jsme si tady zhoršovali zásadním způsobem životní prostředí, zahušťovali dopravu, když Praha není schopná ani zajistit
zpoplatnění dopravy, individuální automobilní dopravy do centra, omezit provoz vozidel z dieselových SUVček a velkoobjemových limuzín, který mají na svědomí největší počet emisí. Jako. Já bydlím na centrálním Žižkově, tam blízko centra, poslední dobou se tam staví několik projektů, jenom některý jsou bytový, většinou jsou to administrativní budovy s velkými, velkokapacitními garážemi, dohromady jsou tam, vznikají tisíce parkovacích míst pro automobilovou dopravu. To všechno neodpovídá současnému trendu, že automobilová doprava by měla být z centra města vytěsněná. Na kraji města, na periférii by se měly stavět záchytné parkoviště na stanicích metra, protože denně v pracovním týdnu do Prahy dojíždí minimálně 500 000 lidí ze širšího okolí Prahy individuální dopravou, bez jakéhokoliv omezení a s obrovsky negativním působením na životní podmínky obyvatel. Děkuju. Chce na to někdo reagovat? Já bych možná být teda, nechci jít do toho konfliktu, jak tady pán po něm volal trochu, jo? Ale možná krátce. Já si myslím, že všechno je to o penězích a budovat infrastruktura je extrémně drahý. Dneska tady existuje analýza, jak říkám, k tomu obratu došlo někdy před těmi 8-10 lety, kdy to město pochopilo, že není ekonomický rozrůstat se do krajiny a právě, že ta krajina má i nějakou jako hodnotu a je prostě ekonomický to město zaušťovat a vlastně ta analýza pro metropolitní plán, tak myslím, ukazuje, že vlastně to město v těch svých současných hranicích tak má potenciál pojmout ještě asi dalších 500 000 lidí. Jo. Existuje velmi dobrá publikace, kterou napsal pan architekt Hnilička, teď relativně nedávno, myslím před rokem, vyšla, která opravdu shrnuje velmi jako podrobná analýza toho, kdy analyzují různě husté čtvrti z hlediska a v rámci různých evropských měst i Prahy a nějakým způsobem z toho dělají závěry pro to, jaký to má dopad na ekonomiku města. Mimochodem třeba, když se podíváte na Vinohrady, který myslím si považujeme všichni za velmi jako kvalitní místo k životu, tak ty Vinohrady jsou přibližně o 70% hustší než to, co nám je dovoleno budovat na Smíchově, byť to vypadá velmi podobně, není to podobný, prostě ty regulace, kterými my jsme dneska svázaní, tak jsou jako velmi, velmi jako striktní, přitom prostě vinohradské bydlení není nekvalitní bydlení. A důsledek toho je, že skutečně jako ztrácíme ten potenciál, protože my se třeba snažíme ty čtvrti budovat tak, aby právě tam člověk našel ten jako funkční parter, aby to fungovalo jako ten kousek Vinohrad, kousek Žižkova, kousek no, Karlín v podstatě, kousek Holešovic, kousek Davids, kousek Vršovic, ono moc víc těch čtvrtí s tím funkčním parterem není, ale kousek Smíchova. Ale jako bohužel vlastně sami si ubíráme ten potenciál tím, že tady jako si říkáme, že zástavba je příliš intenzivní. Není, je to prostě místo, kde je veškerá infrastruktura, je tam metro, je tam tramvaj, takže bychom to měli, myslím si, využívat. Tak to jenom můj podnět k tomu. Jenom ještě bych reagoval taky na to, vy jste několikrát použil výraz sídliště. Já myslím, že sídliště je právě to, co vlastně nikdo nechce. Protože sídliště znamená, že se ty lidé ráno zvednou a jedou do města tím metrem, autobusem, čímkoliv, mnohdy auty. Samozřejmě auta můžete zakázat. Ale vlastně ty lidi nutíte k pohybu. To, co dneska právě si myslím, že velmi správně je, řekněme, ta tendence je vytvářet vlastně čtvrti, kde přikázat tomu město krátkých vzdáleností, kde je vlastně všechno, kde je bydlení, kde jsou kanceláře, kde jsou prostě příležitosti být zaměstnaný, aby ty lidi nemuseli každý ráno migrovat do města. To, co říkal, to, co tady bylo řečeno, když postavíte cokoliv na okraji města, musíte tam přivést vodu, kanalizaci, plyn, veškerou infrastrukturu, vybudovat komunikace, dovést tam metro, autobusy, to všechno stojí strašné peníze. Zatímco tady máme bývalé průmyslové podniky, bývalá nádraží, kde to všechno už je a je mnohem pro město efektivnější a pro všechny občany města výhodnější využít tyto pozemky, které tady jsou. To je prostě navíc
asi vlastně všichni víme, že existují nějaké žebříčky, řekněme, kvality bydlení v různých městech a pravidelně se Vídeň umisťuje na první nebo druhém místě. A vlastně, když se podíváte na hustotu obydlenosti těch měst, která se umisťují na těch špičkových, na těch předních místech kvality bydlení, tak ta hustota je nesrovnatelně větší než hustota obydlení v Praze. To znamená, ta kvalita bydlení nesouvisí s tím, že vlastně čím méně obyvatel na čtverečním kilometru bydlí, tím je bydlení kvalitnější. To možná platí na Šumově, ale ne ve městě. Tam je to vlastně právě naopak. Čím je město intenzivnější, tím blíž jsou ty obchody, tím blíž jsou ty kulturní příležitosti a vlastně tím snáž se tam vede komunitní život. To ovšem neznamená, že se samozřejmě z toho má vyloučit zeleň a ty veřejná prostranství, to tak vůbec není naopak. Já bych jenom dodal hodně stručně jenom ještě k tomu obchodnímu centru, který bylo navrhovaný. My vlastně jako věříme tomu, že to město těch krátkých vzdáleností funguje dobře právě, když po té cestě najdete ty atrakce a když se nezapouzří do toho obchodního centra. Mimochodem to byl jeden z těch zase základních zádrhelů, kdy vlastně jsme si i napadali ta rozhodnutí mezi sebou jako developery, kdy Discovery tam budovalo poměrně kapacitní centrum, které pak náročně na dopravu, ale vlastně sbírá potenciál celého toho území právě proto, aby to bylo takový to živoucí město. Dobrý večer, moje jméno je Matěj Stropnický, já jsem účastní této debaty, protože mě zajímá tím, že je vlastně teoretičtější než obvykle, což oceňuji. A ještě chci začít trošku netradičně tím, že chci poděkovat zástupcům investorských společností, který sem poslali svoje špičky na rozdíl od města, kde pan náměstek Hlaváček prostě na to si neudělal dostatek času a IPR tady není zastoupený vůbec k mému překvapení. Tak to musím říct, že jako samo o sobě není úplně nejlepší zpráva o stávajícím vedení města. A teďko krátkých několik poznámek. Za prvý je prostě dobrý na druhou stranu si připomenout, že stran té předvídatelnosti, když si prostě developer koupí pole, tak dlouho trvá, než se z něj stane stavební parcela. Když si koupí, ono ho to zase stojí míň na začátku. Když si ale koupí stavební parcelu, tak staví mnohem rychleji, zvlášť pokud chce stavět to, co ten územní plán už umožňuje. To znamená, pojďme si tady jako rozlišovat mezi těma záměrama různýma, když budou investoři chtít to, co můžou dělat na té parcele, kterou si koupili, tak ono to půjde mnohem, mnohem rychleji. Vaše očekávání od toho zisku z toho celého je to, co velmi podstatně zdržuje vaší výstavbu, nejenom zákony. Druhá věc, ta je asi dílčí úplně, týká se toho, co tady bylo zmíněno od pana Andrleho. Pamatovali jsme, myslím, na to, aby kompenzace za změnu toho konceptu nákladového nádraží, to znamená nádražní budova zůstává zachována, aby na to bylo pamatováno. Developer má v tuhle chvíli smluvní povinnost s Českými drahami, které jsou vlastníky toho pozemku, tu budovu vykoupit a podle původního záměru zbourat, poté, co bude změněn územní plán. My jsme ale pamatovali na tu změnu a proto jsme vlastně, a to usnesení hlavního města Prahy pořád platí, hlavní město Praha prostě vykoupí a teď ta část té budovy, která se bude vykupovat, je ještě asi nějakým jako způsobem jednání, ale v tuhle chvíli platí usnesení vedení města. Město vykoupí tu budovu, zbaví tím mimo jiné developera povinnosti tu budovu ať už demolovat, čistit nebo revitalizovat. To znamená, jako je tam i určitá forma kompenzace a ne úplně malá. Ta investice do té budovy je samozřejmě velká položka. Třetí věc, diskutovalo se tady o zvýšení daně z nemovitosti. Rád bych jenom Tomášovi připomněl, že Mikeskovi, je to TOP 09 a STAN, který na magistrátu zablokovali zvýšení daně z nemovitosti, takže to si prosím věříte u vás v partaji, protože tam je potřeba, aby se případně, pokud mají být příjmy městské části Praha 3 vyšší z daně z nemovitosti, bude potřeba přesvědčit pana Pospíšila, protože tento blok je v této aktuální koalici. Na druhou stranu developeři říkali, daně by měly mířit tam, kde byly vybrány.
Mě by zajímalo, jestli vaše marže míří tam, kde byly získány. To znamená, pakliže vy máte nějaký zisk v nějakém území, já bych rád věděl, jestli ho budete reinvestovat v tom území, ve které jste k tomu zisku přišli. To je jako úplně stejně legitimní otázka, jako otázka, kam budou směřovat ty daně. Poslední věc, a to už je otázka, bohužel tady není pan náměstek Hlaváček a nikdo z IPRu, musím tedy zeptat se pana asistenta. Musím říct, že bych teda blbýval si jako náměstek nikdy nedovolil poslat za sebe na debatu s veřejností svého asistenta. Jako považuji to za úplnou... Já vím, že tady pan náměstek byl, ale prostě jako to jsem v životě neviděl. Chtěl jsem se zeptat, mapa infrastrukturních deficitů. Jo. Tady se hovoří prostě 10 let, 5 let o pravidlech, jak se bude vlastně ta veřejná vybavenost stavět za účasti soukromých investorů. Já jsem prosadil tehdy, že vznikne mapa infrastrukturních deficitů. Krnáčová chtěla, aby se to líp prodávalo, tak se tomu začalo říkat mapa infrastrukturních potřeb, aby to nebyla taková negace. A zadalo se to i pro bratru 4 roky nazpátek. Proč? Ty pravidla musí z něčeho vzniknout. Musí se říct... Kolik škol vlastně je potřeba na kolik obyvatel? Kolik je potřeba divadel, když to přeženu? Jak velké kapacitní silnice? Kolik zastávek tramvaje nebo jestli má vést metro na Žižkov? Toto město pořádně potřebuje vědět. Ono musí znát ty potřeby té veřejné vybavenosti. Tahle ta mapa měla být podkladem pro to, aby vznikly pravidla, které budou jasně a předvídatelně jaksi ověřitelný, že to nebude, že si město bude vyjednávat po každý znovu, jestli ta škola se na ní přispěje 50 nebo 100 milionů, protože to je nevýhodný a některé politické reprezentace to zneužívají prostě. Čili myslím si, že takováhle věc musí vzniknout a to bude podkladem pro ty pravidla. Čili moje jediná otázka zní, protože ta otázka stran těch marží beru, že je trošku retorická, tu jsem sem vnesl, aby ta teorie nebyla tak úplně šedivá. Poprosil bych, jestli by mi mohl pan asistent Klodea odpovědět stran přípravy mapy infrastruktury. Děkuji. Já bych do této debaty netahal nějaké staré politické záležitosti. Mohli bychom se bavit o tom, proč za minulého volebního období metropolitní plán nepostupoval tak, jak se předpokládalo. Ty mapy jsou samozřejmě součástí přípravy metropolitního plánu a IPR má analýzu vlastně území, to znamená, nevím, na co se konkrétně ptáte. Bylo to představené na výstavě v sále architektů, tuším, před 5 lety. Pardon, Tous, tak jestli k tomu kratičce jenom. Existuje prostě rozhodnutí vedení hlavního města Prahy. Vytvořte mapu těchto potřeb infrastrukturních. Na jejich základě budou následně vytvořena ta pravidla pro účast soukromého sektoru na výstavbě veřejné vybavenosti. Čili čekáme teď tak jako se vším a budeme čekat ještě dlouho na metropolitní plán, my tím chcete říct, anebo tohle usnesení, které je samostatný a nezávisí na metropolitním plánu, tak jestli jako se naplňuje a jestli vlastně ta mapa vznikne a jestli tudíž vzniknou ta pravidla. Protože to, co slyším od pana Anderleho, to, co slyším prostě z Penty, to, co slyším z Central Groupu 10 let, a my jsme proto udělali konkrétní věci a nejde o žádný politický, teď já nikam nekandiduju. Mně jde o to, jestli tahle ta věc, která měla být konkrétním krokem k tomu, aby to, co se tady vede, opět stejná debata jako před 5 lety abstraktně, tak jestli se pokročilo v tom, že ty pravidla se mají na základě čeho přichystat. Jestli chce Matěj reagovat, tak může. Poslední otázka a poslední komentář, který jsem slíbil a končíme, protože hodně přetahujeme. Jo, já nevím, jak na tom hlavně město jako celek s přípravou mapy infrastrukturních deficitů, ale pro účely tady toho území, o kterém se bavíme, tak i pro v tom zareagoval celkem velmi slušně. A to tak, že nám řekl, které
ty deficity tam jsou a které ty požadavky na toho developera nebo na ty developery by bylo záhodno požadovat, a ono se to ku podivu i sešlo s tím, co říkala naše demografická studie, přestože 3 roky stará, což jsou právě ty 4 školky, 2 školy a 1 zdravotnické zařízení, které požadujeme na území změny 2600. Není to celý to území, ale je to jenom to, co jsme načetli jako připomínky tady k té změně, které jsme dávali letos v červnu. Takže v tomhle tom já si na IPR nemůžu stěžovat, nevím, jak to vzniká, nevím, jak celoměstsky, ale tady ta spolupráce fungovala. A potom ještě ta daň z nemovitostí, já si myslím, že by měla být vyšší než nejnižší v Evropě. A tam zase na obranu Topstanu my to zrovna budeme, nebo už jsme to, myslím, zvýšili na tu maximální možnou míru, jakou nám to magistrát nebo magistrát umožnil. Takže magistrát jistě, pokud dá ještě vyšší možnosti, tak my to znovu zvážíme, ale jako Praha 3 jsme se rozhodli, že bychom to měli zvážit, že bychom to měli zvýšit pro občany Prahy 3, ty, co tady vlastně jako nemovitost, to znamená většinou asi 300 korun ročně navíc, takže to je opravdu malá částka, ale pro městskou část je celkem velký benefit navíc. Já si dovolím 2 glosy jenom pro upřesnění, abychom uvedli věci na pravou míru, že ta diskuze se vede korektně a vedla teda, to není výpad. Magistrát skutečně přijmul usnesení, že vykoupí tu budovu ještě za to minulý volební období. Já si myslím, že to usnesení už revokoval, ale tak jako tak to neznamenalo, že magistrát to zainvestuje. Bylo to o tom, že magistrát to koupí od drah a my mu následně refundujeme v té části, v té míře, v tom poměru, v jakém tu budovu budeme investovat my, to znamená zhruba těch 50%, což je ten dohodnutý poměr, tak to samozřejmě tomu magistrátu proplatíme. My jsme dokonce navrhovali, to byl náš jako úvodní návrh, že tu budovu koupíme my, a naopak magistrát refunduje nám ty peníze v té míře, v jaké to, nebo magistrát, nebo ty veřejné instituce v té míře, v jaké to budou užívat. Nicméně právě kvůli požadavku vlastně vás, pane Stropnický, protože vy jste trval na tom, aby to byl magistrát, kdo to bude investovat, a to pro tu zvýšenou míru kontroly nad tím procesem ve prospěch magistrátu nešlo tam o peníze. Tak to jenom, aby bylo opravdu na pravou míru, že nedostáváme žádný dotace a bez pochyby jako magistrát nepřispívá na nějaký komerční část toho Žižkovského nádraží. A ohledně těch investic v tom místě, já si myslím, že my bezesporu veškeré svoje zisky a marže reinvestujeme do toho dalšího developmentu a do těch dalších projektů. To je ten biznis, který děláme. Myslíme si, že zajímavější místa nám rukama neprojdou, to znamená, ta naše filozofie v současné době je pak ty teda zisky, které vytvoříme, reinvestovat do toho dlouhodobě drženého portfolia, takže rádi bychom tam ty budovy, třeba právě ty nájemní bytový, dlouhodobě drželi. Takže myslím si, že bezesporu ty peníze investujeme tady. Mimochodem, ty zisky z těch bytových projektů se beze zbytku daní tady v Čechách, protože to jsou v rezidenčním projektu, to není, že by se obchodovalo s těma akciema společností, ale skutečně prodávají se nemovitosti, daně se odvádí tady. Dobrý večer, Anna Vinklárková. Já jsem ve svém věku už pamětník a seděla jsem tady před 8 lety a pan Andrel nám tehdy vysvětloval, že ve chvíli, kdy budova nákladového nádraží nepůjde k zemi, tak se jim to absolutně jako developerům nevyplatí do toho jít. Sedíme tady po 8 letech a když se to teď spočítáme znova, tak s veškerýma státníma a městskýma a dalšíma penězma, který do toho budou proudit, se mu to vyplatí ještě mnohem víc. A co se dalšího za těch 8 let změnilo, je to, že před 8 lety se počítalo ze zhruba 8000 obyvateli a docela slušně velkým parkem a s další jako vybaveností. Pak to postupně poskočilo na 10 000, 13 000, 20 000 obyvatel. Když se to vezmu na rozlohu toho území, tak když máme 42 hektarů, tak to je skoro 500 obyvatel na hektar. Ty části jako tady okolí Žižkova, Vinohrad, co známe, takový ty jako příjemný obytný ulice, mají většinou 300 až 350. Nejhustší místo v Praze v tomhle ohledu jsou Starý Vršovice, ty mají 430. Takže my se tady bavíme o hustotě, kterou v Praze ani prostě nemáme. Zmizela tam většina toho parku, zbyla z něho taková jako třetina. A tohle všechno bude ten developer jako prodávat. Tak
co na oplátku za to, že mu to město tou změnou územního plánu takhle strašlivě zkapacitní, co po něm chce, kde jako bude brát ty peníze na ty jako školy, školky, zdravotní středisko a tak, ty se tam dají vzít úplně jednoduše. Kdybychom byli v Mnichově, tak nejen, že máme prostě plánovací smlouvu, která nám zaručí, že tohle všechno jde z peněz developera, ale zároveň máme regulaci v celém širším centru Mnichova, platí regulace výše nájemného blok od bloku, která se různí, aby tam právě byly jako prostřílené byty pro chudý a pro bohatý. A ta stanoví maximální výši jako buď prodeje toho bytu nebo nájemného. Takže ty peníze, co bude stát ta jako veřejná infrastruktura, tak jdou ze zisku toho developera. Ono se mu uškrábne 5-10% z toho zisku, ale těch 90 mu furt zbyde. A to se mu furt sakra vyplatí. A ten developer do toho jako stále půjde. Proč neděláme to sami? Vůbec tomu nerozumím. Proč si to město neřekne? Protože ta studie, která je předkládaná, tak je prostě pro tu změnu územního plánu, tak je v obkreslení ty 8 let starý studie toho developera s tím, že se to zkapacitnilo. Jak to, že město prostě po tom developerovi nic nechce? To je úplně neuvěřitelný. Škoda, že tady není pan náměstek Hlaváček, doufám, že dokáže odpovědět aspoň jeho asistent. Protože v tuto chvíli, kdy se jedná o změně územního plánu, je jediná chvíle, kdy po tom developerovi může něco chtít. Prostě požadavky na tu veřejnou infrastrukturu v tom území, co jsou jako a v té studii absolutně nejsou uplatněný. Tam prostě občanská vybavenost, dopravní vybavenost, všechno, to tam vůbec prostě nebude fungovat. A bude to zásah do toho území vedle. Naopak, v tom novém území se mají plnit ty deficity toho stávajícího území, který jinde splnit nejdou. Tak co to město teda v tuto chvíli udělá? Protože až tu změnu územního plánu tomu developerovi odhlasuje, tak developer už se tady s náma bavit nebude. Jo, děkuji za ty dotazy. Ono to objasňuje to, že to na začátku všechno nebylo řečené úplně přesně. A taky si myslím, že možná tuhle tu debatu pořádá tady není developerové chvíli, kdy ještě na ne všechny tyhle ty otázky jsou odpovědi. A hodně toho, co jsme přes léto jednali, je vlastně jednání zejména dvou věcech. Jak bude vypadat ten výkres, se kterým my jsme jako Praha 3 spokojeni nebyli, ten, který byste popisovala. A myslím si, že se tady ubíráme k výkresu, se kterým bychom spokojeni být mohli, ale to není ten, který byste viděla. A já si myslím, že to, že tady vlastně pan Andr promítal to, jak se tam posunul ten zelený flek o kousek na východ, je spíš jako na škodu, protože ono to vypadalo, že to je jediná zelená, která tam bude. A já věřím tomu, že se nám podaří domluvit, že to takhle zdaleka nebude a že ten flek je mnohem větší. A to je jedna věc. A druhá věc jsou ty příspěvky. My se scházíme celkem intenzivně právě proto, abychom se dohodli, kolik všichni developeři budou spravedlně odvádět za hrubou podlažní plochu na metr čtvereční částku, kterou budou prostě platit všichni stejně. A pokud se na tom nedohodneme, tak my tu změnu územního plánu asi podpořit nebudeme chtít. Tak to je jenom, aby, jako ta odpověď na to, proč po nich nic nepožadujeme, tak odpovídám, požadujeme a jestli se nedohodneme, tak budeme muset asi přitvrdit, ale já zatím jako tvrdím, že to vypadá, že se snad dohodneme. A pak jenom k tomu, co jsi říkal úplně na začátku, pan Mikeska, který dával dohromady to číslo 20 tisíc nebo spočítal dohromady všechny ty záměry, tak to není pouze změna územního plánu 2600. Je do toho započítána obytná čtvrť Jarov, která je uprostřed Jarova, je do toho započítána i ten Vackov, Třebešín, jižně od tohleto území a potom i ten centrálklub na té Jiřičná a tyhle ty pozemky jsou blízko. A to dohromady 20 tisíc lidí a to je to náš odhad a zdá se, že samotná ta změna 2600 se pohybuje spíš 12 až 14 tisíc lidí. Čili vám ta hustota už na ty Vinohrady podle mě vyjde. Já jsem teda chtěl taky jenom uvést na pravou míru, aby ta diskuze byla vedená korektně. Jednak tohle, ty kapacity v tom území klesají, protože výjima těch lidí, tak tam bylo to obchodní centrum, který tam není a vlastně, byť tady není Dušan Kunovský, tak opravdu jako díky centrálu, že tam dneska není. Takže říkám, v tom území ty kapacity oproti těm před 8 lety tak jsou nižší a na infrastruktuře se podílíme, takže jenom je to opravdu dáno tím, že nyní do těch čísel jsou započteny ty projekty, které jsou třeba z velké části realizované. Jinými slovy, my se dneska právě bavíme o tom a jeden z problémů té diskuze je, že tím kompenzujeme i ten deficit, který vzniknul tou výstavbou, která už existuje.
To je jedna věc. A druhá věc, taky řekněme velmi jako tendenčně řečena, já to říkal jsem to dneska v té diskuzi, říkal jsem to před těmi 8 lety. Určitě pro nás by byl problém oživit to nádrží. To nádrží je obrovský projekt a uchopit ho komerčně jako celek jsme nedokázali. Vždycky jsme říkali, že s tím potřebujeme pomoc veřejného sektoru a to není dotace na, ten, jako na tu komerční část, ale říkáme to o tom, že veřejný sektor přijde taky s nějakou iniciativou, co by v tom objektu mohlo být a jsou to věci, které veřejný sektor potřebuje. Nedotuje tím ten objekt, neplatí za to víc, než by zaplatil jinde. A to je přesně to, k čemu dochází a co se stalo. Takže ty prohlášení jsou konzistentní, jde to určitě dohledat na webu, na Google, v těch novinových článcích, který vlastně se vázaly i k té diskuzi o prohlášení nebo neprohlášení památkou, případně v tom záznamu té diskuze, která tady proběhla před těmi 8 lety. Díky. Vám jsem slíbil komentář ještě, jestli se na něm trváte. Ještě Šebra, jenom krátce. V zásadě asi nějaká výstavba tady proběhne v těch lokalitách, o kterých tady hovoříme. Já osobně tady mám pouze výhrady k tomu projektu paní Jiřiční, protože se domnívám, že 6 zhruba 100-metrových věží na tak malým pozemku, 200x200 metrů zhruba, je obrovská zahuštěnost a hlavní příčina všech dopravních, hygienických, epidemiologických a veškerých potíží, které můžou v této lokalitě nastat. Čili bych se velice přimlouval, aby ten projekt paní Jiřiční byl přepracován minimálně na nějakou vejškovou úroveň okolní zástavby, aby to nezbuzovalo takové emoce a prostě vyhovovalo to lépe potřebám městské části. Děkuju. Díky, klidně ještě zareagujte, ale je to poslední věc. Já bych jenom chtěl slíbit za městskou část, že skutečně všechny ty podněty, které tady padly, že my se snažíme plnit, my skutečně máme jakousi částku, kterou budeme požadovat po developerech, nechcem to tady veřejně prezentovat, dokud jsme dohodnutí, snažíme se tam dostat co nejvíce zeleně, ohněk nám pomohl i park, který přišel s nápadem zeleně úplně předělat a developeri k tomu se postavili kladně, což hodnotím, což je jako velký úspěch tady hlavního města a i které jsou. Takže snažíme se hlídat tohle. Já si myslím, že na území té oblasti toho nákladového nádraží jakási dohoda bude existovat, že se nakonec dohodneme s developerama a že skutečně získáme ty peníze na výstavbu škole. Problém je samozřejmě ta Jiřičina, kterou jsme včera zastupitelstvo řešili a nesouhlasíme s tím, jakým způsobem bude zatíženo to území, ale zase je to otázka dohadování s developerem a chystá se nějaká beseda zvláštní k tomu, které oblasti toho telekomu, kde je ten projekt paní Jiřičné. Takže já vám děkuji a my vám slibujeme tady za městskou část a doufám, že můžeme slíbit za hlavní město, že na tom intenzivně pracujeme a že všechny ty podněty, které tady padly, řešíme a budeme řešit. A doufejme, že za půl roku, za rok budeme úplně jiné situaci. Tak jak se ukázalo, že před 8 lety jsme tady byli jakožto aktivisté a nakonec se to podařilo, takže myslím, že se podaří i to, co chcete vy a chceme my. Díky moc. A díky moc vám všem, že jste sem přišli a diskutovali a vydrželi jste to 3 hodiny, opravdu jsem toho vážil, jsem to nečekal. A díky moc za, myslím si, korektně vedenou diskuzi po všech stránkách. A já v tom teda jednoznačně nějaký posun vidím, kterou si taky pamatuju. Tak ještě jednou díky a určitě to nebylo naposled. Já vám všem ještě děkuji a děkuji samozřejmě Adamovi, který se to zúčastnil, to taky zná. O nádraží vlastně točil i nějaké dokumenty, takže uvidíme. Věříme, že za těch 8 let budeme někde dál, jak tady slečna nebo mladá paní říká. No, snad se to nějak změní. Pozitivní.